This is 1, 2, 3. If you can hear me, give one in the chat. Teda napiš jednotku prostě, já nevím. Daj jedna do chatu, daj to tam, pleskni. Já musím čekat, já vždycky toto neznašám. Kdo kuká záznam, já se strašně ospravedlňujem, ale nevím nikdy, kedy jsem live. Teraz už jsem live? Jedna? Výborně. Dámy a páni, dnes hráme Assassin's Creed Mirage. Děkujeme PlayStationu, že nám poslali takto prístup. Ale dneska to jebem sám. Lebo je to s námi Adams. Yo, yeah, lidi. Prato, ty si stlačil. Už je to chaos, kámo. Už je to v píči. Čau tě. Ahoj, ahoj. Já, tak počkej. Yes, Víďa, je to tak. Čauky. Čau, jak jsi mi skoro poslal do plafonu, ty go na stvo. Takže dámy a páni, bez dlhších rečí. Já jsem koukal, já jsem flexil s onými platinami. Ideme na to. Let's go. Jsi z toho nervózní. Kdy naposledy vyšla Valhalla a to je... Launch, okolo PS5, launchu. Že? Takže mm-hmm. 3 roky? Mhm, 2020. Ty kokot. Čo, to už je 3 roky? A oni jsou 3 roky bez Assassina, to je jako hustý. No to je jedna věc, ale tím pádom tak za 4 bychom mali mít PS6. Tak rychlo ubejalo, ty kokot. Příští rok by měl ještě ten Jade. Jo, jo. Ten Jade je ta mobilní hra, ne? Jo. Ano, ano, Codename Jade. A já Ezio kedy? Vy Cassandra, lol, já jsem hrál toho druhého. Kámo, jo, oni mají 15 rokov vlastně, acečka. 15 let. To logo je ale strašně hnusné. Ten graphic designer. Yeah, I got it. Jo, no. Čau, tečet, vítajte všetci. Či ti už přišel Figo merch? Stále 2 roky mi neprišel ten jeho merch. Jsme si objednali trička za 50 euro a furt jich nemáme. Nemá to, až jsme dali na dobírku. Dopredu mu dám love, lol. Dámy a páni, AC Miraž. Kdo sa teší, dajte srdiečko. A já to napísať rychle. Já to tam vypustám. Já si dám jeden, ale tak, aby nebolo logo vidno, lebo Adam je u konkurencie a... Hold triangle to enable menu narration. Čo? Aha. Skip. Jo, oni to tam mají vždycky. Tak se sebe. Zase je kurzor menu aj na konzoli. Super, těším se. Dobre, chceme high frame rate, ale kvalitu. Já jsem za frame rate. Já jsem taky za frame rate. Color blind mode asi v pohodě. Počkej, když to nemožu. Musíš dát options. Blood. Blood FX chceme, jo. Nechám pokvál zatiaľ. Je to hrodně na hlas, tak čakaj. Sekundu. Lepšie? Výborně. Že nespoileruj. Ty dobré to bolo. Mám na to dials. No moment. Interface language, je tu check? Polský bude. To máš rád ty. Budu překládat, ale... A jak to, že tam není čeština? Je to divné, ne? Subtitles, tak jako, že oni už ani Valhalla byla ještě čeština? Ne, Valhalla už byla čeština. Čo? To takto šetria, čtiny? Halus. Ale teďka má být nějaký nový distributor v Česku na, pro Ubisoft hry, takže možná to bude potom. Hm. Počujete dobré, Adame? Tak když tak budu mluvit víc nahlas. No spoiler, please. The launch of Assassin's Creed upon us. Prostě dobrát, jakože... Diga, čavo, Tereza, zahraj si Odyssey. Z Dixer, ďakujem ti krásne za člena, vítaj medzi nami a Scooby, díky za tiež členíka, čo si dal, pane. Je to furt, tá hudba, to nastavíme v nástrojne, keď budeme hrať. Bratu. No. Dobře. Myslím si, že už budeme dosť lepší. Tak. Už to je lepšie, či jak je to? Ešte to dáme horšie, alebo ja... Potrebujem váš feedback. Ešte musíme počkať na ľudí.
Kámo, oni tam prostě dali dubstep jak blázon. Tu máte. No. Nechci být takový v les prdel, ale no v podstatě rodina se mi rozpadá, tata od nás asi odejde, máma myslím jenom na... Kámo, to bude copypasta. To neverím tomu, že je pravda, brat. Já taky ne. To jako... A jako jestli jo, tak to jako... Hold on, bratu, každý máme svojich demonů, půjme hrát. You asked me once about this memory. I lied. I told you it was lost. I worried the wrong lesson would be learned. But this man lived many lives, and he has much to teach us. Of course, when he came to us, he was little more than a common thief, scrambling to survive on the streets of Baghdad, dreaming of a better future. Not just for himself, but for all those he saw suffer on the margins. For while he lived in a golden age, at the heart of the height of the Abbasid Caliphate, scratch its gilded surface and you'd find a rot beneath. The Order of the Ancients fought to rise and spread their cruelty through the land. The Hidden Ones, as we were known then, resisted, striking at our enemy from the shadows, an eternal struggle. Centuries ago, he was at its heart. Basim ibn Ishaq. He honored the creed. He challenged it. So must we. We have it in all of us to mistake the shadows we walk for the light we serve. The time may come when we will be tested as he was. I fear that time is coming soon. Co tam kurva děje? Oživil Desmonda. Kámo, bodaj by jinak. Co se děje? A on je reboot. Easy, Basim. Jo, no prejde, jo. No, dámy a páni, sme tu. Jake Bake, ďakujem ti za 18 mesiacov, každý ešte, ak sa žije v Praze. Tak to, tu není Fico, čiže pohoda. Utekl. Som hral Escape from Tarkov, vyrolo. Dying on my inner... Never has much to say, yet it leaves its mark. I can still feel it crawling on my skin. Tu vyzerá ale úplne jak Prince of Persia. Hardly original. You should tell it as much. Forget the genie for the moment. The day is new. There is work to be done. Tak scény už teď jsou zajímavější jak ve Valhalle. Jo! Já mám pocit, že ve Valhalle nikdy nedělali tak komplexní jako animace. Jo, jo, jo. Them again? We would make more money selling water to a camel. Come, Nihal. Where is your sense of duty? No ja hlavne dúfam, že budú animované takto, vieš, tie cutscény a nie, jak vieš, že NPC rozhovory. I will be outside. Jo, jo, jo. Vieš, čo myslím, že proste tie animated, ne, tie automatické sú upíči, lol. Takže už hráme, vyzerá tak Origins. Cheap jewels and tarnished coins. The spoils of a rogue. A se Valhalla stala moc za hovno? No, nestalo to za hovno jak hra, ale stalo to za hovno jak Assassin's Creed. I told Nihal this would be impossible. Kdyby Valhalla přišla hrozně bloated, jakože tam bylo strašně zbytečného. Wonder what it is about these ancient baubles that fascinates her so. Trailing missions. Okay, okay, ale vypadá to pěkně. The sun casts a long shadow. Let us not keep Derwish waiting. Teraz. I cannot bear another lecture. These contrasts.
It is quite a few Darwish has pushed your way now. He knows I will come through. You have his trust. That much is clear. Lol. Do you suppose you have theirs? Chicken. These I should hope so by now. Then they should show it. Dobre, daj mi už parkour. Poď. Offer little in return. They are liberators, Nihad. Not merchants. Počkaj. No. Kokodále. Okay, ježiš, okay, ale nie, nie. Ale... Dobre, nie to až také veľké, jak Valhalla snaď. Ne, není, je to dost velký. Čekal jsem to menší, tu mapu. Ho, ale ta mapa je hustá. Jo no. Ve Valhalle si měl jenom to přizumování tohle. Jo no, true. No uvidíme, snad to nebude nějaký jakože moc Aurora, veš, jakože příliš obrovské. Jak Far Cry 6, ty kokos. The price of liberty should be enough to feed us. Mně přijde, že od Unity jsou asi hry furt jedno a to samé, tak kamo. Jakoby od dvojky je to ale nie, akože. Čekaj, môžem už ísť za ne? Okay. Kde mám ísť? Za tebou? Dobre. Animace klasický. Mm. A ja. Bradrhu. Jo, no trošku. Je tam som mal ísť. To je jedno. Dik, jak som s tým vyjebal, bratku? Ona, hej! Ty nejdeš po beaten path, debilko! Dobre. Dik. Čo ty si za somára? Epidemic sound. Audio jungle. Camel sound effect, MP3. Pojď. Akože... 3000 korun od Robky, bratu! Oh, bože! Os! Ďakujeme. Díky, pane, ďakujem. Teda Hrobka, sorry. Díky. It is no inconvenience to stand up to our oppressors as the Hidden Ones do. Do you think yourself some hero of tomorrow? The next Gilgamesh? No. I am merely the son of a public servant who dedicated his life to the betterment of inside the people. Jo, no. Only to be slighted and forgotten. HR0BK a posiela 1,000 korun českých. Vitajte Duško a Adame. Ďakujeme krásne. Vítame. To reach such heights, I may just aim for them. That is not at all what I said. It is what I heard. No, dajte mi niečo stilnúť, prosím. Such crowds. Something important must be happening. The Khalifa has been summoned to the Winter Palace. Ha, díte trech jenom. Jo, no. Díky, Veronika, za tých 37. Díky, čaute, čo ste teraz prišli, dámy a páni, hráme... A co... Počkaj, ale už môžem hrať Assassin's Creed, ne? Už hrajú viacej, dúfam. Ne, že som teraz posral nejaké embargo, alebo... Vidím, prišiel mail, že chcú to zapnú! Počkaj, pozrieme Twitch, že ti to už ľudia hrajú. No podľa mňa, ná. Gamo! Jo, dobre, hrajú to už viacerí, výborne, super, dobrý. Všetko v poriadku. Kdyby najednou, Ubisoft za dve dva. Klačí, ja, že čaute! A ja, Lenka, díky za tých 12. Ještě jsem lehce smutnej hned ze začátku, že Basim už umí parkour, jakoby. Jo, no trošku. Já prostě chci Assassin's Creed hru, kde začneš jako někdo, kdo neumí ani přelézt plot. Ale zase aj Ezio věděl. No, jako to, na začátku. No, přesně, mi o to jde, že oni všichni umějí už klempovat. To je true, to je pravda, to je pravda. Aha. Wow. Klasický Eagle Vision. Bro, to je skutečný. Better leave before they notice. Come here! Ready yourself. I will pick them out. A keen eye and an agile hand. A formidable. Ale by sa mi, že to je v meste, veš? Lebo tie lesy spíčené, nudné. Ja ho aspoň už miesto. Jo. Okay, to musíme nejak veľa miesta. Tak dobrý. Kukni, kolik much kolem tebe lítalo. Kámo, smrdím. Konečne dobrý roleplay. There. The boys just won. He must have something about him. Attenzione, pickpocket! Attenzione, pickpocket! Where are you going now? Kámo, to je jednotka? Sneaky, sneaky. And over there, by that stall, she's got some coin.
Myslíte, že je worth za to dávať love? Vieš čo, bratu, hrám to 15 minút a ešte som iba chodil, čiže neviem. Ale zase nestojí to 1700. Na eura, stojí to míň než jako full. Fakt? Jo, jo. Tak to je cool, aspoň, že to... Stojí nějak 15. A ty DLCčka, čau ti. No nahasi. A tím, že je to menší hra, no, tak to stojí míň. 1200, no, to stojí. Co je to na eura? Jistím. Aha, holými rukami, dobre. Kámo. Prostě čávo holými rukami toto slajdo, jak frajer. 49 euro. No jak to je chill. Aha, počkaj. Trailer moment. Výborně. Do mesto, díky za tých 20, pane, ďakujem. Milan, 38 mesiacov, čauko. OG. Kámo, tu už hen 41 mesiacov. Co ti šibe? Kámo, tu sú už úplne, že skalny. Tak to má byť, tak sa mi to páči. Čaute všetci, vítajte. Bol by dobrý začátek, že by zdrhal a pri prvým jump-off Fate by sa rozjebal do hoven. No přesně. To si mohol fejknúť vonom vo Valhalle. Jo, keď jo, když si zůstal v tom sene, tak on úplne, ne, co som to udělal? Jo, Basim ma zabije. Počkaj, tam jest. Ale líbí se mi ty plný města, jo, líbí to se je, mi ta živost. Hned, to je příjemnější prostě, že si v městě. Když si to dáš večer, zapneš si to na televizi, dáš si sluchátka, tak si můžeš jako imerznout podle mě dost. Good. So long as each day is better than the last and you take care not to extend yourself, you will recover fine. Jakub 33 os. Is that why you know how to treat it? I am no stranger to scrapes and bumps. Right? No, but I have learned to prevent them. And so should you. Kurva, jaké to je zasrané. Škápem, že nechceš hrát. Kdyby z toho kapal ten zvuk. Úplně vidíš ty spotěné prsty z toho Mortal Kombatu, jak jsem do toho jebal. I am sure to find a better pair there. If you will not pass judgment. Ha! To tall ones. A to můžeš skipnout, lol. Steal anything good? I've been waiting on you. Someone has to plan our meals. Hold. Food. I would not flaunt that around the markets. Trust me. Go to Zaida's. She uses lots of butter. That she does. You look weary. Are you well? It is nothing a little adventure will not fix. What do they need? A shipping ledger at the harbor. It is worth nothing. Ah, ty jakože nějako vypomáháš. Ty tam děláš jako... Jo. Filler mission zatiaľ. Do they not have anything more difficult? Ty děláš to, co nechtějí dělat ani ty rekruťmy. Jo, jo, jo. Co ti dají robiť ty rekruťi. Jsi jak intern. Unpaid. No, přesně. Můžu vyvazit ten zvuk mezi vámi hrou, mi přijde, že hraje hlasnější jak vy? Dobre, počkej. My worry is the same. I've only grown too old and too tired to hide it. Bring the ledger back here. Teraz dobré? Do it swiftly. Malo by to být lepší. We have not talked about my fee. Your fee. And we won't. Proč jich vlasy plávají? No, však next gen. You know how they are. To je vítr takový jiný. Proto mají všetci kapuce v těch hrách, aby si nemusel hair fyzik zrobit. Jo, no. Jakoby. You can do this one on your own. Pome. Zase mi to nebo to poslední 4 a 5 dílů vypadá pořád stejně graficky. Vypadá. To se nikomu bohužel nezdá. Jo no. Já jsem čekal, že to nemá toto vízu žiba na next gen náhodou. Víš, že toto už nemá být na čtvorku a na... To ne, no, asi ne. Tak to mohli trošku, víš, tu napnout. Jako a zase on to není jako úplně plný díl. Fakt? No, ono to vznikalo jako DLC k Valhalle, že jo? Fakt? No, jasně. Ono to jako ne úplně, ono jako v meeting boardu prostě jak vymýšleli Valhalla post-launch content, tak tohle to bylo v plánu jako DLC. Fakt. Ale potom se ten nápad tak moc rozrostl, že jim došlo, že bude lepší to udělat samostatně. Že toto není ještě, že fully fledged, nový engine, všetko toto, ne? Ne. 16 crates, one chest, half a dozen satchels. Only 3 crates remain last time I checked the ledger. Give their handlers until tomorrow evening. If they don't show by then, we must assume they've forgotten about their wares. Open them up. Keep whatever catches our eyes. Dump. Wait here. Stealth master. Crouch.
A tráva vypadá hezky, v který se schováváš. To vypadá fakt pěkně. Next gen. Knockout. Knockout, tenhle koncept jsem v životě kámo, neviděl. V životě to v Assassině nebylo, brat, lol. Ani v Horizonu, ani nikde. V... Nikde. Last of Us, ne. Splinter Cell, ne. Ghost of Tsushima, tak jde. Čo, vůbec, kámo. Jebe ti. Můžem mu najebať? Prosím, že ho můžeme vypnout. Já jako mi se to líbí graficky, jakože je to jo. Prostě vypadá to stejně, ale... Podívej se, grafika není až tak důležitá, pokud se to bude hrát dobré. Takže jsem zvedavý, keď už budeme Assassin, že či to bude fakt viac satisfying jak Valhalla prostě. Už len keď to bude lepší jak Valhalla, já budem spokojený. Já už si myslím, že jenom tím, že... Jsi v městě. Takže to je v městě, tak je to lepší jak Valhalla. A lockpickníš? Nemůžeš? Ještě možná nemáš abilitu. Brat, vidíš? A to jak jako vím, že týpek to má u seba, že vidím cez stěnu, brat, lol. Ty máš isu, geny. Aj, počkej, počkej. To možná radši tady to zabereme. To není nikdo? Není. Tak to. Kde? Ojojoj, tam je lootu. Jak se tam dostaneme? A ty animace jsou pěkné. Jo jo, je to víc smooth určitě než Valhalla animačně. Lol. No, dobré. On tam. No počkej, ale jak se dostaneme dovnitř? Tam byly zamknuté dveře vpředu. Bratu. Keep at it. Nedá se rozbít. Jo. Okno myslíš? No, zkusím takto, ne? No. Tak možná nějaký hlavní vchod, že to musím celé... Ten týpek tam stojí zamčený a dělá. Nikdo mě nezá, nikdo mě nezá. To tam je hlavní vchod asi. No, tak musím na tohto týpka nějak jumpnout. Nemůžeme mu dát, ne, take down z vrchu. Jo. Jako nepotřebuje být v tom Brotherhoodu, aby se něco učil, víš co? True. On už to umí. Iba bude robit to jisté, len s Hidden Bladem, prostě. A s kapucí. A to je on. Ani, whistling. A já. What was that? Bratu, nemám tu sirény, jak v Bratislave. Do piče, já jsem kukal do chatu! Čo? A já, filtry. Jsem posral? Či to se málo stať? To se nemělo stát. Kdybys tady našel nějaký ending, že tě nevezmou k těm asasínům. Jak Far Cry 4. Keď si dlho seděl pri tom stole, tak... To jsem asi nemal urobiť, já jsem kúkal, že to je kar. Si posral, no. Tak roleplayem Basima, kámo, veš. Počkaj, můžem tady to odísť, aha. Ty si můžeš urobiť escape route. To je cool. No, takže naspäť. Ale ještě nevíš sprintovat ten kar. Tak aspoň něco si odemkneš. Sa naučíš sprintovat. Filip, díky za těch 25. Robert, vítaj mezi námi. A Filip posílá 30, to jsou čo, polské peněži? Jo? Ano? Nice. Polské zlaté. Jaké máte prvé dojmy? Dík, Origin 2. No pojď, ty trošku. Zatím to na mě působí jak Brotherhood. There. A Origins. That may be what I'm looking for. Teď ti toto prolutím. To je nové CS-ko, jo. Das 2, Das 3. Vyšel. Jo, já dal by som CS-ko. I wonder what secrets the stranger holds. Jak je to dvojka, jaký to je? Graficky krásné, mechanicky v piči. No právě vidím, že všichni se tak jako na to stěžují spíš zatím. Akože baví ma ty smouky, ale... Ono, ten tick rate je strašně dojebaný, lebo oni chcou, víš čo jsou ty tick ratey, asi nevíš, čo? Tick rate jo, má... jo, vím s tím... So serverom, aký je delay mezi tvojou akciou a serverom. A tam vraj nemal být žiadny, lenže je větší jak v CSGO. Že ty prostě zajdeš za roh, ale na enemy obrazovke si ještě nezašel za roh, tak ťa jebne, chápeš? Dobré. No, tak je to šak. To je dobrý, když to chceš na competitive. Presně, no. Takže ještě asi to nebude e-sport ready, ale... A to vypil, jo. Jo, to budu muset. Snad to nedopadne jak Overwatch 2.
To by si asi nedovolili. A hlavně oni mají, kámo, také miliardy z těch skinů, že... To je pravda. Oni nepotřebují to. Hej, tak jsem zabil nějaký lidi. We could use some eyes around the city. A už je tu, Fešanda. Dáme imerziv. She looks important. Ona, kouřím denně 600 cíky. Jo, no. Hlasivky v píči. Že má takto štítek, že má Marlboro. Filip 98 posílala 30 zlotých. Jaké máte první dojmy? Zatiaľ ešte sme začali iba bratu, ale ďakujeme. There. It looks as though it was delivered this morning. You're certain it is the chest you seek? I am certain. I am. Hey, the boy. Ty kouřil vodnici, jo, to je pravda. True. Šest vodnic za tři roky. He has given me all your contracts. Then you have done. Všech má barvy jak Marlboro, vypadá jak Churchill. I don't see thief would fare much better. Oj, oj. Let me join you. You have two openings. We should take off this beef with that insult. Thank you, Darwish. Proč ona ti přímo? Listen here, Basim. You want to keep working for me? You keep your head down and your mouth shut. Moc kecáš, bratu. A ti asasíni. Máme už hodně vrahů. Jo, než to zahádám, nikdy nestalo v Assassin's Creed, že by nechceli nového rekruta. Ještě ten Ezio chodil po městě a... Why must you embarrass yourself like this? Beru vás všechny. Desperate for them to notice you. Viděl jsem, že vás přemohli nějací strážníci, ale já vás najmu. No. What I do. That woman would be lucky to have me. But she does not want you. You are a street thief with dirty feet. So why bother? Why keep pushing yourself down this path? Because being a street thief is not the peak of my ambition. Oh, whoa, whoa. Oh. I have oh. more to offer this world than my nimble fingers. They just cannot see it yet. Kopačku do hlavy. Rozstřelil kuší. What is this? Aha. Dick Prak nepozná. This is my latest creation. It helps me fend off angry merchants when they catch me digging around their wares. I will consider myself spared. You smell foul. What is that? Dick smrdíš, bratu. We have been fishing at the harbor since morning. Terrible luck, though. The harbor? Did you happen to see or hear any fuss over a chest? Ah, yes, a black one. Very beautiful. Some burly guards took it with them to the palace. Shukran laka, ya Jasim. What are you doing? They want that chest, and I am going to get it for them. Tekoki. Then they will see. There is just no getting through to you, is there? Then we will do this together. If you get caught at the Winter Palace, they will kill you on sight. We will need a safe way in. And I know where we might scout one. Můžu něco vymyslet, třeba? No. That is if you can bear to follow my lead for a change. Mohli by teraz dať, že si môže vybrať approach, no? You do not have to get involved, Nihar. I know your feelings on this. It is utterly foolish. But it seems I cannot stop you. So I will come with. It's a coca. And then you decide to abandon the idea of stealing a chest from the Khalifa's winter palace. When you say it like that, it only excites me further. Are we going or not? Yes, we are. Why? Oh. Kdo by dal I'm not ready yet teraz, však nemáš čo robiť ešte. No ne asi. Ježiš, trailing misie, milujem trailing misie. Of course not. Poď. Poď. Tak to je Slovensko, lol. Ježiš, jsem malým zvolat tu kočku. I can be an instrument that sees us out of that life. That sees that Jasip can use his talents to be a real craftsman. That sees that good men are not... Vamo Games, ďakujem za 16 mesiacov. League of Legends montáž, díky pane, vítaj medzi nami. No poď. Bež. Teď už umiem biežet. Á, to
Proč jsi nevěděl do teraz, jak jsi prvnil? Nevím, on byl unavený asi. That is where we disagree. Where is Winter Palace? No, that's Winter Palace. Winter Palace. No pojď. Ale ty musíš za něj, kár. Super schopnost. Oh. Jsem takhle. Si představ z pohledu toho typu, co se robí, ten co robí. Z pohledu toho garda. Opět nehaj ho, to je main charakter. No přesně, neřeš ho, dokud na nás nejde. To je naša mechanika, nic nerob. Já vůbec nechápu, proč to mám dělat s tebou, jak kdybych to dělal sám, tak už tam jsem dávno a už to řeším. Už jsme vonku dávno. Ona ti to rozpověď. Špohán je pěkný, jakože není to Unity pěkný, ale... Není to hnusné Valhalla. Není to hnusná Valhalla, no. Tam udělali... Takhle by běhli po těch zdech. A ty animace byly strašně nepřirozené. Jo, klanky úplně... Takový RPGčkový animace. Jo. Does where you stand not awaken fond memories? No. Not so long ago we were counting our spoils up here. Under the cover of night. Just like this. The stakes were lower then. Maybe nožíka idem. And so too was the prize. Well, before you claim your prize, you will first have to reach it. As far as I can see, that will take some creativity. We could always try the front gate. You will have to let me know how that goes for you. Where are you going? I've had a clever thought. If your mind is absent of one, you should perhaps follow mine. Wait! No. Tak, to jsou takzvaní ty jejich black box mise, ne? Mm-hmm. Takže máme nějaké možnosti, jak se tam dostat. Yes. Buď stealth, nebo asi nějaký hlavní alebo, chod. Nebo skôr nějaká katakomba, veš, alebo něco bočné prostě. It is dark enough. Jo, s ňou pôjdeš sneaky sneaks, alebo look for another entrance, no. Jo, ty si můžeš vybrat, či jdeš s ňou, alebo sám. Okay. Fastening yourself to my tail, Basil. Já jdu s ní, ale teda já jdu sám, ale ona jde stejným směrem jak já. Jak s kamošem, víš, že čau, jdem domov a jdete spolu. Jo, ne, říkáš si, ale ne. Co chceš? Z jakého prostředí byste chtěli další díly, kamo? Jakože už je oznámený to Japonsko, ne? Mhm. A i ta Čína bude. Ale... Ta Čína bude mobilní hra. Já bych chtěl strašně, kámo, fakt Prahu. No, jako, modern že... day nějaký, aj kludně. Já bych chtěl Prahu za komunistů. No jinak, ale to by bylo to by bylo fakt v pohodě. Abo kludně, kámo, úplně že Rusko, víš, něco. Jo. Abo on bol už Russia, ten side-scroller. Jo. A ten koncept se mi dost lúbil, jakože. Že fakt jako nějaké komunistické rône. To je immersion. Ale nějaká jebnutá animace tam, čo? Ale čum ta textura, čo robí? A jo. Čekaj, keď to urobíš na podrik. A jo. No. To glitchuje. Ten animus, nezvládám to. Ona by ty koberce mohla používat jako smoke bomby doslova. Dik, sestry. When Assassin's Creed does 2, no, tam uver. S USPčkom rašneš mít. Za ECIA. Proč jdeme s ňou? No protože jako ona jde tady. No ale jakože... Tak já můžu jít jenom. Nech dají... Počkej, infiltrate the palace. Na čím je... A ona, ty nejdeš se mnou, jo? No lebo jakoby těbe to nedalo dané, že kde máš konkrétně jít, veš? Že keby vieme... No to musíš najít. No ve to? Zjistit. Tak pojď. Já jdu prostě za ní, kámo, teď. Tak to vedem. Nechci, ať už je prd... Wow! Oj, fancy jumps! Tady ještě vykradu, týpka. Ale čupni si, kámo. Jak pak se máme všichni? Dobře se máme, díky za těch 15, pane. Jo, to je Anubis mapa. Je nová. Já se vždycky říkám, že těm gardům platí hodně. Nebo málo, nebo nevím. Vlastně to jsou nejhorší gardi vždycky v těch hrách. Že oni v jeden moment se otočí a koukají do zdi a dělají třeba. Co říkáš, dobrý guard. Konečně ještě pěkná zeď. Můžeš hledat garda s klučem. Kámo, ona, znám cestu. Daj šipku doleva. Ten guard s klučíkom, dáme. Kámo, že já jsem tě sledoval. Bacha! Oj, tam je nějaký velký týpek. Jakub, díky.
Uvidíme. Čauko, Andrejka, čau. Vidí mě přes toho. Československo z roku 68 by bylo brutálné, tamo ver. Jo, no. Alebo kludně by som si dal, ale zase... To je už taká GTAčkovina, ale fakt moderný New York nějaký by som si dal. A zase tam moc nepoparkuruješ, no. Ta Evropa je, myslím, Evropa a Asie na tohle jako fakt... Počkej, what? Já mám knocknout? Ne, máš mu vykradnout, ale musíš říct, jaké by za něho priamo až... Teraz by se prudko otočil. Mohl si mu iba zobrať hento, vieš, nemusel si ho knocknout vůbec. A teraz, když ho najdu, tak jsme chyč. Ale já ho to, ale já ho dám, že to bude vypadat, že usnu. Tu buvinka? No. Malý. Kukni. On si napapal a usnul. Jo, no tak potom čo, potom dobré. A mám si, že kdyby fakt ta AI reagovala takhle, že když leží na posteli, tak by dělal, hej, ty jsi usnul, a on, ne, bolí hlava. Ale to by bylo cool. To by bylo skvělý úplně. Killisman, díky za 31, dobře se máme, hráme ACčko, my jsme šťastní. Cítím se za... My jsme s Adamom dlhoročný Assassin's Creed Stance a jsme zklamaní poslednými hrami, tak si napravujeme chuť. Líbí se mi, že ta hra se rozhodla jít tou cestou, že je to nas... Ježiš, já jsem selek. Že je to hodně založený na ten stealth. Konečně. Že prostě to není jak Valhalla, kde máš ability, že vrháš kámo kudly. No. Alebo aj to, že kokot vo Valhalle dojdeš raidnúť prostě vesnici, ale musíš ju chargenúť, raidnúť hlukom, nemôžeš to vysníkovať. A tak pičovina. Ty si to sníkneš a pak zavoláš ty, a oni ti jenom otevřou ty dveře. No, jaká jebnutá mechanika, veš. Milan, díky za tých 6, Andrejka 53 mesiacov! Nice! The young man is eager. It's his first time in the palace, is it not? Let him wander, I say. Cater to his needs. Jo, no dal by som ho. Jak má ready ten obvez na tej ruke, vieš, na ten hidden blade. Úplne, presne, toto má ready. Úplne insert hidden blade here. On úplně, mám takový pocit, jako by tam něco mělo být. Jo. Oh shit. To už jsou nějací ti. Jsou nějaký kultist. They have arrived, Mole. Out, all of you. I am to meet with them alone. Father. O cože tam bude Peace of Eden? Jo, no. Tam to jablko. Největší plot, prostě device v Assassin's Creed. Jo, úplně. Drive celého příběhu. We'll never get it out of the palace. Then I will just have to take what is inside. Gerdy, hráme to na PlayStation 5. Jo. Gentlemen. Ježiš, welcome. Ježiši. Díky. Ježiš, aha. To voní nádherně. Ježiš, Maria, se cítím jako děcko na přespávačce u kamaráda. Díky, mami. Děkujeme. I understand this means a great deal to you. Rest assured, it will be well protected here. We will extract your signature. Holy fuck, we will carry out our work and return to you when we are ready. Kdyby si říkal, to nechci říkat na streamu, ať to lidi neví, jak je to. Might I see it once? The contents. If we are to guard this with our lives, we should know. You saw nothing of this. You say. Nothing. Do you understand? Yes, the idea. By mi by ani nedošlo, jak to je secret, kdybys neřekl tohle. Jo, no. Mě by zajímalo, jak to děcko vedělo, o kterou krabicu se jedná, veš, když jsi zapýtal na ten... Jo, no. Jo, černá krabica, tam všetci řešili krabicu. Pojď. A oni tady, ukážeš to někomu a umřeš. Someone is coming. Mňam. No one is coming, it's scripted, come on. This way. Looks quiet. Ježiš, jestli tě mám, kámo, jestli mám, já chci chodit sám. Mohl si. I thought I'd set foot in here. Just look. Zajímalo by ma, či by se stalo něco oveľa jinak, keby si išel jinak, veš? Myslím to potom doma. Jde to už dneska o půlnoci, anebo? No, mě se zdá, že to už išlo i von, proto už můžeme streamovat. Jdem pozrieť. Ne, to už pátýho vychází. Fakt, tak zítra. Snatch. Dneska o polnoci, no vlastně. Basim, hurry! Basim. No tak, druhá věc. Tyto disky skurvené. druhá plot device. Revelations.
budou vzpomínky, že? Jo, jo, tak to měla i... Altair. Vtedy Altair ze Cion, no. Do jo, toho. Jo, jo, jo. Máme toho scénu. Jo! Give me that! On to rozbil! CDčko! Do you have any idea what they will do to me? Please! I am sorry! This is your fault! Stop! Please! You thieving little rat! Oh, a Basi poprvý. Ani tohle nedokázal udělat sám. Chápeš? Run! Kdyby nešla čajka s ním, tak je hotovo. Get that boy! Běž! Yes, konečně! Běž actions! Yes. Ty k ním. A oni, tohle jsme nepočítali, že někdo udělá. Já jsem nečekal, že nepojde k nám. O co, že chtějí, ať tam potom sjedu. A proč to vybouchlo? Michael Bay to robil tu hru. Holými rukami. Rozjebáno. Kdyby běžel a dělal. Nějaký voice-ový tyk. Zvukový prasklinky tam byly. Zraz nevím, či to je tou hrou, alebo Capture Card to robí, halo. Víš? Pojď. Jo, že je tu Notoriety systém. Jak se to vyslovuje. Jo, že musíš trhávat zase plakáty, jak... Jo, nice. Zaveď je, krásně domů je zaveď. Jo no, pojď za mnou. Oh, ne! Jo, to si pos... A bolí ťa noha! Wow. A dobrý, už dobrý. Vybehal si. No, len doufám, že ty plakaty zase nebudou na strechách, vieš, jak v bojke. Čo som nikdy nepochopil, jo, kurva. To je pravda. Prostě, prečo by to bolo niekde, kde nikto neuvidí ten plakat? Hold the moment! Hold the moment! A jak tíhle víš, že mě hledaj? To mají internety? To mají vysílačky? Holuba rychle poslali. Oni bude, hej! To je nějaký šedivý. Jo. Zase světlo. Má to teraz taký look jak jednička. Keď si tady je prej filter, který můžu zapnout. Jo. No Return to Hideout je vyslovene jednotková mechanika. A oni teď. No máš CDčko, bratu, teraz čo? Dig mixtape. A škoda, že neexistují ještě DVDčko. DVD přehrávače. To je běž o zem furt. On bude, chtěj to asasíni. Zahodím to do hoven. No, stop this! No, máte noční můry, že? Mm-hmm. Na toho Lokiho. Please! What do you want from me? Calm, Basim. Marlboro. Not quite. Are you well? Good. Because I need you to tell me about this. I do not know what you mean. Je jich hrozně moc a ona, já umím Perry, buď v pohodě. Ne, já mám tu Chain Assassination ability. A on. Nauč mě, senpai. Silence is not your ally here. It is not silence. I cannot explain what I saw. That object, it did something to me. I was somewhere else. Cold and frightened. Before I knew it, the Khalifa had his hands around my neck. It was an accident. I did not mean for it. Just wanted to help. We need to get you out of here. I have a boat at the Western Docks. You may not have stopped. What? No, I cannot leave. I need to find Nihal. Stop and think, Basim.
The Khalifa's guard is searching for his murderer, a young thief of your description. They will not stop until they have found you. And when they do, it will not be a prison they throw you into. It will be a shallow grave. I'm giving you a second chance. Take it. Kdo vlastně celou dobu chtěl k asasínům. Tak jo, no. Teraz to nezobere. Michal, Derwish, they are all in danger. Kurva, čo chceš urobiť? Díky, Ondra, za těch 20. The soldiers are hunting all who look like me. Dobre. Tam bola šnúra, bohužiaľ. Nedá sa cesta. Tudy cesta nevede. Tak radšej po strechách, keď ma hľadajú teraz. Dobre. Sú plachty betonové? Jo, je to jak jednička. Výborně. Ojoj, tady je nějak hodně. Ty bys našel ty děti, které ti to řekli, kde je ta bedna, jak je mučej. A ty úplně... Jo, má vidí, jo. Bež! Then if I do not lose these guards. Teraz akože sa nehybeš, rozumím. Kedy budem zbírat pierka? To je moja oblúbená časť hry. Holy shit. To jsou fakt ty děti. No way. Jsme to trošku kolli, jak by. Já jsem si dělal prdel. It was your idea to steal from the palace. Also that you can impress your cunning friends. I saved us. You killed them. You did it this. It came from over there. I hope I never see you again. Hurry. Basim, ty jsi koko. No, drama queen, ty koko. Jo, doslova. It's me they sought to punish. I cannot be here. I cannot. Můžeš sprintovat? Ty kokote! On nešprintuje. Běž. Ale však to... Zmačkni pačku. Veď mám pritlačenou. Bratu. Nie, veď. Nevím ještě dodžovat. Jak si ty šprint, iba si držal toto, nie? Ne, pravou páčku zmačkni. Pravou? A, jakože, kurva. Toto. Tohle. Ja jakože pritlačiť. Jo, takhle, tak počkej. Ne, nerobí to nič teraz. No, to běžel. O, dobrý platina za chvilku. 30 FPS cutscene, let's go. Steltla. Jo. Stop! Is it him? Look, I think so. Na zachrání velice, že, paní? Marlboro. Paní Marlboro. Good enough. Move. Naučí nás fajtiť, alebo zdrháme? Zdrháme, OK. Nevieme. Máš Hidden Blady? Prečo mečom? A ten typek iba stál. Aže. Leze rýchle, jak von. No a tady je clumsy, kámo. No? Out of nowhere. Ta po. What are you doing? Don't think. Ah. Synchronizuj ma rýchlo. Nechcem tam loziť znova. Ne. Ona kdyby se vynořila, měla takový to dýchátko. Šnorchel by mala ready. No, intro teprv. Ah. Dobré. Hm.
Šnorchel z bambusu. Aha, Black Flag. Jaj, musím zasnívat. Ale on to vidí jako nějakou tu svoji mytologii. Bude si potom to objevil se v Masiach. Jo no. Vyzerá, že to bude Masiach, že? No to je nějaká ta její nová, nebo stará vlastně. A new day, another test. I should get back. Toto mi ale... Co se stalo s tou grafikou? Jednak to, ale co robím tu? No to je takový time jump, se podle mě stal. Že seš teďka už nějakou dobu. No jo, ale jako, já tak myslím. Nejdeme ani mapu zapnout. Čo máte dobré? Šárka nám spravila brutálne cestoviny. Kámo, ale to byly že cestoviny. To bylo fakt ten out of ten. Double C. Čestoviny. Cuze. Čestoviny. Můžeš sprintit, ty káry? No počkej. Mačkni, jo, ten. Jo, jo, už to šlo, a už to zase nejde. Aha, lebo už jsme blízko asi. There you are. Čau. Are you ready? I think so. Co mu odříznou teď palec? Put yesterday out of your mind. It has no bearing on today. Get dressed and we can begin. No tak pomáš. We work in dark to serve the light. We are the assassins. Nothing is true, everything is permitted. A všetci pri tej vodnej dýmke. No pome. Dig mam, recruit handry. To jsou fakt ty intern oblečení. Yes, master. No, to se rychleji, že? Jo, jo, trošku. A ona fail. Kde mám jíst? Lol. Čo? Mám jíst hore, a kam? Jako tu? Tu tam ještě. Ne, nedá se. Ne. Tak jde ještě dolů a zkus to. Počkej, ne, tu musím jíst nějak. Tam vyzerá, že se mám zachytit, ne? Zkus to ještě jednou ze zdola. Tak jo. A ona, basím. Basím titulky. Jsi zklamání. Kamo, ale však ro... No. A nahoru? Jo. Sem, tak, tak. A nahoru. Ne? Ne? Jo, aha. Ale líbí se mi, že není schopný vylézt po každý skále. Jo. Což jako ve Valhalle i v Odyssey šlo, tam si měl prostě jakoukoliv skálu a potom vyšplhal. Steady. Šárka se pýta, či tam to stačilo, alebo chceme náš... No jasné, kámo, já jsem úplně... Vyborné. Uspokojený. Tak. Čeština tam tedy není... Ne, není tam čeština. Zostaneme tam ještě chvíli, počkej. A ona. No, povedz něco. Nepovídic. A ona. Basím ty tvoje vtipky. Nič. Trápne. I felt fine. See it in your body. I felt fine on that. A faith is a crucial step on your path to initiation. It is one of the brotherhood's first and most sacred rites. A ideme teraz to môžeme spraviť. You must first center your mind, body and spirit. Embrace the fear. Quiet it. Find a stillness and let go. Yes, master. Jo, Batman, kam on to slova. Jo, jinak ale úplně, jo. Tak budu ma tu učit za ninju? May I ask you something? You may. Back in Anbar, at the palace, I witnessed a meeting between the Khalifa and five masked men, order members. The Khalifa was meant to protect the object they discovered, but he knew nothing of their plans for it. He did not even know them by name. How does the most powerful man in Baghdad bend such a fearful knee to the faceless? The order has held dominion over such men and their empires for centuries. Oh! Aha, ten dodge je na štvorčeku. Out of stamina? Lebo jsem se velakrát kotulal. To je Elden Ring. The Khalifa was but their puppet. And the same will be true of whomever succeeds him. The entire Khalifa is under their influence.
Aha. Jo, jo, že má hlas jak přebasovaný, nevím, má, no, trošku. Ten audiotypek, jak udělal, yes, pořádně to vykrink. Ale keby to neurobí, tak je není rozumět, podle mě, v tom světě, věc. Chápeš? Jo. He is preparing to receive the Tahari emissary, master. Thank you. Kde je Altair ibn La'ahad? Jo, jinak štru. A toto je jaký rok? Tam to bylo na začátku, to je jak 800? Ne, alebo Altair bylo až 1100. Ono to je jako Valhalla, že to je období vikingů, takže nějak jako 800. No, križacké byly 1100, ne? Altair je ještě pár let ve Voidu. Se na konci narodí. To úplně uvidím, jak tam doje ten Al-Mualim ještě mladý. Jo, no, po titulcích přijde Al-Mualim jak Avenger. A potom remake no jedničku. You refuse to apologize for something you did not do. I respect that. Stubborn, like me. I have been called worse. Have you seen Fuller Camp? Proč tam je ta možnost? No, no. Near his office. Araka lahitan. Araka lakataka. Araka lahitan. Ale toto je, není? Mně přijde, že... Ne. Není. To jsou nějaký... Nějaký jiný asi, hej. Ale víc vyzerá to podobný layout tomu, jakéby... Ale je pěkný vidět bratrstvo asasínů jakoby v takovém jako píku. Když teda pík možná byl jako v jedničce, no. Oh yeah, you are sprinting, man. Konečně. Yeah. Yeah. what is this in the corner? Dotýká se tam, jak se skrčí. Small design. It is my signature. So you know I created this. And not Al-Hassan. Můžeme se potom podívat, jak to vypadá na to. Na... Quality. Možná zkusit. Až ve městě nějak tady to. Ah, Basim, how are you? Yes, Enkidu. To Senu? Jo. He is intelligent, and intelligence is supposed to rhyme with patience. Reminds me of someone. Have you been speaking to Master Roshan? Have patience. Be kind to your progress. I will take this to heart. Roshan asked me to come see you. Ah, yes. Rebecca needs leather strips. Can you fetch those from the storeroom? I shall, Fulav. Raka lahekan. Raka lahekan. Raka lahekan. Popravdě jsem trochu sad, že ty části s tím, že jsi zlodějček, nebyly víc komplexní a hlubší. Mohlo se tam stát ještě nějaký brutální fuck-up. Mohlo to být prostě, že máš fakt normální život, ale on už od začátku byl assassin fanboy, jakoby, takže... That is not it. It is hard to find anything in here. Takhle hledám já taky, když uděláme jenom. Vždycky něco jsem ztratil. A pak, není to tu. Nic. No, that is not a strip of leather. To jsi musel čupnout, aby si to viděl, ty káre. Strips. Strip of leather. Jak to vždycky ta poslední věc. Jo, vždy. Are beginning to put pressure on us. Forces? You mean the order, Aban? I can only speak of what I know. To sama, co dubovala Grace. Grace of Arcane. Jo, to vím, však to je známá herečka. Teda známá dubovala. A ten hlas má šílený. Caliphate response. The rebels supply us with information in Baghdad. Without them, we are blind. Back. Be that as it may, Governor Muhammad is very committed to showing that he can end this rebellion swiftly. I do not doubt that. I came to warn you. Things are moving fast in Baghdad. You may have to act sooner than expected. I hear you, Aban. Oh, já mám takový pocit, že on bude zlej. Jako nějak mi to nic tam nehrá. Ten černý oblek by tak jako... Gregor, bratu, já akože rozumím, ale spamovat můžeš tak u tvé manky. Děkujem. To není Odyssey. Odyssey je v Řecku. A jak vidíš, tady to není Řecko. Ví Řecku jima. A fragile piece. How long will it last? Lord. A oni, ten Basim zasraný, hlavní hrdina. To proč ta hra není u mě, si říkají. Tady tenhle. Mám se s ním okecat. Jo. How does construction go? It is taking longer than we expected, Yasidi. That must be frustrating.
Z také konverzace, ne konverzace docela. But he speaks of this mountain as if it was destined that we build here. Ale jako ono asi záleží na tom jako settingu, když představa, že fakt jako sedíš na sluchátkách večer, se to možná budeš schopný nějak jako... A jako, je to prostě Assassin's Creed, no. Jako... Nevím, či to znamená dobré, alebo zlé. Jakože ty hry jsou zábavný, můžeš si tam najít prostě takovou tu rutinu, ale já si myslím, že jakože škála her, nebo jako kvalita her už poskočila extrémně daleko. Jo, oni to strašně milkují tu jednu formulu prostě. No, I have this leather for you. Will it do? Dostaneme meč? Apparently you've moved past the wooden sword. I protested, but Roshan insisted. Oh, Roshan. Here is your dagger. Where is my hidden dagger? Hidens. Tu. The Ginspector weapon. Ja, jaký no, nenosi. Čavo, dostal nožík a urobil, že... Tak jaká dobrá. Reload nul. Prvýkrát mám v ruke zbraňa. This blade has character. Why would I make anything less than unique? I am in your debt. I was not expecting new weapons today. Kdyby ta zbraň na něj mluvila, fakt. Chceš jednu věc, co se stane? Ta čajka, kterou si poslal do piče, se přidá k Templarům. Nebo je to boss fight jeden. Jo, no. A na závěr si odpustí a ona tam skape. Kau, prosím, že jsi to teď kolnul celý. Co? A, máš throwing darts. Akorát nemáš žádný. Ale... O! Počkej, co mám hodit? Go to the training ground. Ale proč mám zrazu místo sprintu inventár? Čo? Toto je inventár zrazu. To nebyl sprint. Bol, ne? Akože beh, myslím. Chápeš? Jsem z toho zmetený. How does training go, Jakub? Je divný mít jako inventář na R2. And it has improved my accuracy greatly. If you throw it just so, it sails through the air. Pane, vám klipuje vousy přes kapuci. Víte o tom? Dajte quality settings. Jo, zkusíme. Jo. Menu je jo, tam, jo, to je... Ty jsi starý, ostřílaný gameplayer, jsem zabudl. Jo, přesně. Apply, yes. Restart the game? Aha. No, dobré. Doufám, že to nebude. A tam najednou zase jsme v tom Bagdádu a já ne, kámo, ne. To celou hru restartlo. Ne. Já tak hádám, to budeme na tom tréninku rovno. To se nikdo nikdy neprečítá, brat, zapni tu hru. Když jste musel manuálně ukládat, jak by se to smazalo. Quick save, rychlo. Check my benefits, ne, ne. Nechci benefity žádné. To je halu, že toto je asi jediná hra, která se reštartne, keď si dáš one. No jako... Nie, to menu nemá 30 frameov. To není 30, ne. Ale to pozadě má pekný framerate, to len ten kurzor je hnusný. Nie. To bude působí ani jako 30. Vyzerá strašně, ale na streame to možná ani nebude rozdíl moc. Čauko, díky za těch 5 Artemisků, dobré se máme dneska. Ta grafika je stejná. Jo, vyzerá to úplně rovnako. To se jenom hraje hůste. Tak to znova restartuji. Oh, ok. Kámo, počkej, what? To vypadá doslova stejně. Jo, nevyzerá to nic lepše. Jenom se FPSka snížili. Tady Ubisoft, ono to je stejné, my jenom snižujeme FPS. No tam je raytracing, ale nám není žádný raytracovaný povrch, lebo vtedy veľa lesklých věcí nebolo. Čiže sorry. A my, a my. Na zdravé. Chceš kapesník, či pohoda? Pohoda. Dobrý. A teď. Nechceš ten kapesník? Já nechci otravovat. Posoplené, já říkám, chill, kámo. Já nechci otravovat vůbec. A kámo, kapesník je v pohovat. A fuck, boho, bro, já to vydrží. Já mám nejradši čempiona. Ti nehovoril? Můžu čempiona jednoho? Chceš? Ten Petr. Tak to čempion. A ten na boner. Jako jo. Já chci vrátit domů ready. Kokot. O, ale ty animace? Jsou sexy? Jsou sexy, jak dva keksy.
Až budu mlčet, promiň. No já už budu mlčet, fakt tomu. Už teď jenom hraju. Aha. Jak se háže? To tě naučí, ten kokot, ne? 5 eur. Čau chlapci, ako sa dnes máte, já to mal fajn deň, prajem pekný gameplay. Pohodě sa máme, veľa vecí sa natiahlo zbytočne dneska, ale to vám v nejakom inom videjku poviem, lebo to je... Je strašne seriá, jak je to nekontrastné. Můžem zkusit. Zkus to nějak tvíknout, mě to přijde strašně tak, jak kdyby si to točil na flat. Víš? Jo, ale to až teďka jako v TT tady. No, lebo tam není žádné světlo, já to chápem, ale... Takhle, působí... no, takhle. No, zkus. No, jakože jako, je to krajší. Je to, a já, tohle má být na 30 teďka. Ale teraz to vyzerá dobré. Jo. Že by fakt ten setting dali ma níže FPSky a větší kontrast. A vyzerá to lepší. Jo, jo, o 100x. Kontrast jak GTA 4, no presně, no fakt. Tam to bylo Ježiš, vrchol. To byla největší šedivá hra, jakou jo, jsem neviděl. Jo, to jsi mal depresiu, on si to hrál. Jo, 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 přesně. Bratra, jestli jsem prvýkrát zkusil Prime a skoro má jeblo, je to extrémně sladké, extrémně umělé, tomu ver. A přitom tam není cukr, ne? Není, ono... ale ono to je, oni tam dali méně sodíku. A přitom to by mal být jakože hlavná zložka, prostě drinku, čo ti má dať elektrolyty nějaké, ale oni dali do piče sodík. Spíš nejhorší, jak se to prodává v Česku za 3 kila třeba. Ale už nebude, lebo to bude v Kauflandě, vrej. V Německu, ale. Tak to je otázka času. Anyone can wield a sword, but how would you use it? I am here to learn that, master. Are you truly here? Si. Well, yes. I believe so. You are here in body, but are you here in mind and soul? Andreas? Os. It is the difference between life and death. Make sure you target no, the circle around me. Never turn your back on your opponent. Kámo, o, jako stanla. No pojď. Show me your quick stab first. Tady to tak. Mir Fox, díky za těch 12. Dík, máš stribornou hvězdu, bratu. Nice. Čau, kotiv. Vítaj, vítaj. Dáváš R1? Jo, jo. Ona je ze mě nadšená. Je tak. Ona ten blokuje. Konečně, konečně akce. Ona vyzerá cool, jak tam iba stojí, veš? Pekne. Pekně to vyzerá. Aha. Kolik já to mám udělat? Není to nějaký counter, nebo? No, parry, pojď. Parry. Cítím se tak, co jako by mohlo 14. Parovat vás asi. O. A já počkej, dám ti spoiler na jednu věc. A musím si mutnout mikrak. A to nebyl vědní, to nebyl... Fakt? Kámo, tak to je epic. A je lidi, škoda, že se to neslyšel. Martin, vítaj, pane. Díky, díky za toho člena, pane. Díky, díky. No, pojďte. Prepare yourself. I'm prepared. Jo, může být, že je jaskyně, lebo my to máme na reprákoch, lebo nemám dvoje sluchatka, veš? Good work. That's the way. Pojď. Já se tě nebojím. Well done. Now, let us try a free fight together. No pojď. Use what you've learned. To je Elden Ringed? Ringed. Joj. No, slečno. Slečno, já se vás bojím. That took me by surprise. Well done. Jak je to seká, ona. Well done. Jo, krvavá tam střeva vonku a... Co? Nemáš šanci. A, špatný, špatný čudlík. Čiže klasika, keď je červený útok dodžnúť, keď je žltý pary. Dobre, taký nový koncept zase. O, ale ona je hustá. Oj, oj, desynchronizováno.
Oh shit. Ona je na mě naštvaná. Why must we stop? I learned nothing from failing. You learn everything from failing. Requires action and stillness in equal parts. You have made the action. Now seek the stillness. Do not rush your training. Be patient. Tak ale reálně mohli se povědět se potrénovat. Chápeš ten kontrast mezi ňou a Uncle Mariom? Uncle Mario tě chcel naučit všetko naraz, aby si byl ready, a ona. Po 4 roky budeš trénovat. Čau. No proč? A ona, chceme natáhnout herní dobu. A ty. Fakt trénink byl polka hry. No ne asi. Proč to vypadá jak Horizon? Dek 3, third person RPGčka, vyzerá jak jiná third person RPGčka. Všechny, to je stejný žánr her. Proto je Baldurus tak fresh. Assalamu alaikum, Abu Ja'far. Assalamu alaikum. It is Ahmed. Ahmed, my apologies. Do not worry. Come and warm yourself by the fire. Our brother Ahmed is leaving us tomorrow. To Baghdad, the House of Wisdom. The House of Wisdom? We have been working there, my brothers and I, for years. I still have some things to work on. Science waits for no one. And I will fulfill my duty as a hidden one by becoming your eyes and ears among the scholars. Fulath, tell Basim the story of the feather. Story of feather. Ja już nie chcę feathers. Of the feather comes from Egypt. They represent the feathers of Maat. Jo, to mluví o Bajkovi teď. The feathers of the heron were dipped in the blood. Jo. This would be left for the Lord of the Duat to judge. It is important we remain humble and know our place in the process. We are messengers of justice. Mm-hmm. And not the final. Neříkejte si to. Will anyone help me on patrol? Nuri. I will come with you, Nuri. I must get my body moving if I'm to warm up tonight. I am grateful. Let us go. Dejte mi už to, vemte mi už prst a dejte mi Hidden Blade. Are you coming with them? Leave the stories for later. Tak pojď. A já tu furt někoho sleduju. To je fakt sračka. No, R2? Hole R2? To equip torch. No. I have a magical pocket. Han asked if we may come under attack for dealing with rebels in Baghdad. Co můžu živit pro nejen torček? I do not know. Koukni. To je Basimovy torčky. Jsi super hrdiny, ale no, tvoj charakter trainery. Lamplighter. We didn't make it to the main canyon. Můžeš kreatovat infinito. We'll start there. Thank you. Super hrdina, jak robí. Nezvěděl, můžete mě zastavit. No vidíš, ten gameplay tak zabavný teď, že se tu vymýšlím kamázení torče. No a teď pro změnu někdo sleduje mě, nice. And a small bit. Tak inovativní gameplay. We all fear the unknown. Prostě tento druh toho introducování do hry je už tak starý. Já už nechci nikdy takový začátek hry. Prostě proč mi to nemůže vrhnout do akce? Ten Elden Ring nás strašně rozmaznal, ale strašně. Tu máš svět dát, dávej. They want to control Baghdad. They want power. Že zatiaľ je to jak Telltale Games, presne kámo, presne. Mě to doslova pustí ke hře, jenom abych došel za někým a sledoval někoho. A cutscena, čau. Ale já chápu prostě potom, ono to třeba může být dobrý po třech hodinách, jak se dostaneš z toho intra. Jo. Ale myslím, že kolik lidí to třeba vzdá hned potom jako... True. Jak já při Final Fantasy, lol. Proč mu všichni říkají, že mají všechno společné, oni a ten pták? She sees something. Follow me. To je druhý člověk, co mu to řekl. Myslím, jsou zoho filmy. Au. Kámo, Miro rozeč pochopil toto, že to je prostě kokotina, že tak to dala tu rukavicu a na to si položila tu holou ruku. Počkej, kdo to je? Tu máme nějaký nepřátelé? Jo, banditos. Diga, že nehorí ten trávník, lol. We must strike fast. Agreed. Pojď po něm torčky, to je to super schopnost, kámo. We must wait for the right moment. Stop.
Alan, mám pocit, že jsem viděl něco. Kam zmizel? Asi nikdo. Nemáš ty throwing knives? Mám. To jsem vyzajebal, podle mě. Nick, next gen. Oni neví. Ale ty viděl jsi, jak jsi ho zabil? Ne, počkej, já jsem si vytáhl špatně. Bude to špatná super schopnost. Že mi to tam začalo horeť. No pojď. A ty jsi to hodil na kamo, ten kamedla, ale... kterého... Kámo, ale já vím, on se tu koukal. Koukně, to je všechno v plánu. To ho zabije, ne? Tak... No, jsem si dělal headshot. Platinuješ? Not like the wooden targets, is it? It is not that. Zabíjení is the sword. Jo. Also, tu máš nožík, co zabíjá tak efektivně. Čau. Mercenaries from Baghdad use these weapons. We must warn the others. Requies caden pace, bastardo. A to pírko. Nelsi. My name is Ezio Auditore da Firenze. Mercenaries from Baghdad. How do you know? Jak to hrát? Basem recognized the make of the sword. I believe him. Bring him in. Bring him in. Tam stojí. Úplně ze stránek. How do you know these men were from Baghdad? Growing up on its streets, I have seen their weapons many times, and closely. Behind every mercenary is a man who gave them their orders. Nice. Yes, and we must act if we are to learn who Observer. We will return to Baghdad. Seek Ali ibn Muhammad. Me an empath. Ah, of course. Sahib is Zenj. He is a dangerous and delusional. Zatím gameplay 70 minut cutscene, no ne asi. To je tak, ale každý asi. He is one of our only allies in Baghdad. We need him and we need his men. A mám pocit, jako, že třeba Odyssey nebyla tak obkecaná, nebo jako... Go to Ali. Find out if the order sent those men. Za Ali. I will. Wafakak Allah. Wafakak Allah. Strašně jsou... Já nevím, ty dialogy... Ten pacing. Oni mluví hrozně pomalu. Neludský, neludský, víš, že... Oni mluví takhle. No a každý čaká, kým ten druhý dokecá a prostě tam je sekunda pauza mezi nimi a oni prostě kurva stojí. Dick, Ghost of Tsushima. To jsi zbýval? No, to jsem, kámo, uvidíš mě v titulcích pak. A teraz je montaž, jak trénuje. Tady máš orla, je tvůj. Jak funguje to propojení mezi váma? Neřekne. Jo, no. Tak jaký trénink? Ale jo, aspoň to tu je ukázaný, jako jo. Aspoň to je ukázaný, no. Nemám Hydroblade. Dej mi už. Takhle nešplhám. Jako ty si to je úplně ty? No. Já teď už vypadá jak Basim. Techno remix. Čau ti. A já, když se napiju vody. Já, když buču. Full synchronization. Po hodině se konečně něco děje. No kam, po hodině první skill point. Proč mám na parkour toto? A tam není parkour. Už není? Parkour je X-ko. Jo, ale sprintoval jsem to teraz, teda utěkal. Jakože taky klus. Tak to bylo týmto? Ne. No, už tam není. A jak teraz jakože klusám? No nějak, prostě jenom jdeš.
Ne, fakt jenom dí a on se rozběhne. A potom zmáčkneš páčku levou a on běží. A teraz nevylezem. No, myslím, že to bude větší event, ten Leap of Fate. Jo no. On se to zase už umí. Já chci vidět, jak to skáče. Oh, to je ono, že já mám vždycky představu nějakou. A ta realita je vlastně úplně ta nejvíc blank verze. My fakt prostě čekáme už od toho, od té série strašně vela, víš? No, to je pravda. Nebo jsme zažili ty highlights, ale chápeš, většina těch hráčů, co toto hrává, ani nevědí, že existuje Assassin's Creed jednička. Jo, no. Ne, to je nějaký brother, že do toho. To prostě... Víš co, tady nebudou mise jako s Leonardem da Vinci, jak si mu, jak si zlítal s těma, nebo jezdil s tankama těma jeho, takže to prostě nebude nikdy. My head is calmer than I believed it would be. I thought I would be a stormy sea inside, but I am calm and quiet. Because you have dedicated yourself to your training, díky, David. Nothing díky. To chance. Here, Basim. You have earned this. It is a great honor. I suspect you understand that. A taky pěkné. Máš ornamenty, všechno. Jak z toho? Z Bagdadu. S logom asesinovu. Že žaluď by byl v tváře loga asesinovu. Wrapped package. Co to může být? Se líbí, jak to ani neotevřel. Ty kočko. No tady bude zasvěcení nějaké, že? Odseknu mu prst teraz. Teraz to přijde, bratu. A řeknu, nothing is true. Everything is peppermint. How are you? Peppermint. Ready to make the leap. I wish you to know it has been an honor to watch you walk your path. As a novice and as a man. I am grateful to you for leading the way before me. I am honored. Come. Your new robes await. Ah, they suit you well. Come, it is time. Stoval. Jsme ten kontrast asi dojebali. Počkej, se nastav to. Taky klučový moment jsem tak pojebal. Nice tour, ne! Jo, pojď se podívat, co tam jsou za packy. A tam, Time Savers. Pojďme se podívat, co prodávají. Jo, okej. Okay, Deluxe pack. Skin na orla. Okej. Okay. Drachmy. Ne, dirham. Aha, že peniaze. Peniaze. Oh, yeah, yeah! A dobré, to je za Ubisoft Connect, to je za free. Old Basim costume. Okej. Okay. It's your revelation costume! Kamo, tak v tomto dohraju celou tu hru, doslova. Já budu dělat, že jo. Nemusím si to prepojit. Oh, to je krásné vidět. Čekaj, aby jsem tam nemal nějaké details, či nikdo nemá vidět. A ne, dobré, já to mám prepojené, tak to můžem zobrať. Máš balans, ale... Jo, aha. No, máš 10 těch. No, já jsem všetko minul, já jsem hrál ten... Já jsem hrál... Wildlands, ne. Breakpoint, tam jsem si dal. Breakpoint je prdel, jo. A jako... Jako. Chápeš, jak to myslím. Odtěl po těl, brat. Prostě... Neplatí nám Ubisoft, nám neplatí teraz nikdo, chillu. Už dobré? Já už po. My palms were slick with sweat and my knees were shaking. Díky Samuel, ďakujem ti. Vidrel Assassin's Creed, what a time to be alive. Čeká, tam je starý Assassin. Já vy ani nevíte, jak moc mám, jakože já jsem byl fakt OG. Jak v Česku byly takový ty launch parties Assassin's Creed, jak se dělali v různých jako obchoděcích a tak, tak já jsem tam byl. U nás se taky nikdy nerobilo. U nás se děly ty největší eventy, byly právě kolem Assassina. Fakt? Vlastně v tu dobu, jako to u nás nikdy nebylo, já jsem byl jediný, čo fakt jako si brutálně šel. Já mám doteď fotku z nějakého obchoďáku, jak tam právě byl týpek převlečený za Altaira, víš co, teda za Ezia. A já jsem si tam takhle vyzvedával tu dárkovou tašku a bylo mi třeba 16. Víš, že to u nás nikdy také nebylo. Ty mu se spamuj, že ten kam, kurva. Proč? Bo povedal kam. Kam. Šáličku. Učí. V Louis Vuitton. Že bych fakt byl skin Louis Vuitton.
Kámo, kolaborace. Za 1000 korun. Skin. Gucci Basim. Co tam bude, guys? Tipujte. Tam hlasovat. Kdo uhadně dostane bludišťáka. Kam? Už stačí, Alan, do piče. Are you ready to leave your life behind and walk the path of shadows? I am. Are you ready to give up who you once thought you were? Ready to sacrifice everything you held close? Give up, slova nemá se tam vrátit. Co má give up? I am. Never forget the tenets you have sworn to uphold. Say your blade from the flesh. Takže jednou nemůžeme dostat příběh kluka z bohaté rodiny, co utekl k asasinům. Never compromise the brotherhood. Then, out of the dark, you will come into the light. Je vždycky většinou, ale toho bratrstva je tam dostala trauma. Víš co? Že to nebylo jako dobrovolní vlastně. Ajajaj. Do it. Prst minus. Ah, to musím já. Kámo, quick time event na řezání prstu. No já bych se vrýskal jak blázen, nevím, proč týpek je taky v čile. Jo, no. Viděl, opiče, no. Takhle by ho ještě držel v ruce a dělal. Co jsem to udělal, to má pičovina, co to dělal se starou sektou? Vypusťte mě! A je prestalo krvát zaň rovno, halos. Ty k tomu tata žhává ocel už za... Ten zvuk. Hidden one. Čau ti. You have died and been reborn. Ne, to jsem. Now, fight me as your equal. Fight me. Tak pojď. Ty kurva. No počkej, já jsem nerobil ten tutorial. Nice. Well done. Jak well done. Well done. Let him learn your take over again. How is that for fuck? That's unnatural. My dagger or my sword? Because I'm... Nuri! Nur! Nur ne, Nure! Nur ne! To je moje oblíbená postava za posledních 5 minut. Do not strain. Save your strength. Jaký suspense, bylo to low. He traveled unprepared. Left Bardard in a hurry. Here. Drink. It's my piece. Come. It's come, Bayek. Yes, I thought it was funny. He is come. It took him in the night. Dostal kapku, je v pohodě. Překvapka. The order. On dojel a umřel před nima, jo? A ještě jsem si jel napít, koko, tam jsem fakt nemusel, jako. Z Bagdádu jede na koni a tak, teď už jsem tu. If Ali is gone, we are blind. The order has put a fall. Jak to nikdo nerieší? And their movements. We must go to Baghdad. Nice. Roshan, Basim, go with Fulev. Leave at once. Dostal kapku. Kamo, co to bylo? Oh! Lešaj a matlek mutlak. Presně ten song sal. Lešaj a vakuj mutlak. To jsi zas ty robil? No já to tam byl celý. To jsem tam... Čava. Čava. Věděl, že tam je jiný to slovo. Nechápem slovo velbloud, víš, že jako velký bloud, ale jo, to jo, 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 jo. Že to tomu říkali bloud, na co má na těch zádech. Dobré, jdiš tím papekom, bratře, dobré. Jsi ale jaký pekný. Jsi.
maky. Jo, tak já vím, všichni. Já to mám tež. Basim, my máme to všichni. Basim. Duna 2. To nový Ninjago vypadá dobře. Nové Ninjago. A John Wick tam bude. Ne asi. On přišel za tím, za Basimem do té pouště. Já tak proto sekají prsty. No. Kámo, to je prst intro. Kámo, po hodině a pol je intro. Tak furt to mohlo být jak Odyssey, kde to je asi po 10 hodinách. To je jinak pravda. Basim, we should keep moving. Doslova jste si teď... Synchronizovat se jdeš. Doufám, že jí baráv. Very well, but do not be long. There will be much to do once we reach Harbia. Podle mě by ani nepočul. Víš, tak daleko s tím hlasem. That is where Lord was gathering his information. Protože nekřičej, protože nezmění tón hlasu. Protože dělá, hey, Basim, we need to go. Kámo, po Last of Us, jak oni pekne urobili dialogy a cutscény, a nechápem, prečo sa nesnažia to robiť. Vieš, lebo tu nejak fakt vidíš, že každý čaká na každého, kým mu skončí line. Jo, počkej, uvidíme, jak reaguje na písek. Pekne. Ja. No, dobre. Podepíš sa. Call your mount. Ja mám ťavu alebo koňa? Ťavu. Klič animus. Vyklíčuj ma. A fakt. Units earned. Výborně. Ty máš už nějaký ty obleky podle mě. Dej inventář. Inventory. Inventory is full. Jo, ty. Outfit. Já chápem, to je to jisté, čo 6 jir dozadu. A tak nemáš. Líbilo se mi, jak to tam blikalo, že máš něco nového, a to je vlastně ta zbraň, co tam... Podle mě až v městě kebujem. Jo. Jo, no. Počkej, skills. Trickster. Tak mi tu pípa, že mám niečo nové. Mám skill pointy, dva. Yes, tak dej. Nemôžem. No to musíš ty progress to musíš in story. To musíš ty první nejdřív. Ne, progress further in story. Ah. Ty to už máš? Ne, acquire, máš pravdu. Auto collect. No, dobra. Kickback. Jo, takže tak, Odyssey. Se mi to buglo. Počkej. Se mi to buglo na auto collect zas. Jo. Dej. Jo, a počkej, čo je to posledné? Predator. A tak to, na to máš Eagle Vision, ne? Ne. Dobrý. Pome. Konečně, teď, kámo, takhle to mohlo začít doslova. Jo, tak to presne inač. Takhle. Tuto to mohlo presne takto začať, choď, čau. Nejakú rýchlu cutscénu na začiatku a hej. Cesne. To nemá ten Wellbloat stamina bar. Bože môj! My sme fakt rozmazdaní tým Elden Ringom. Proste strašne. O, sí. Pekne. Kdo? No už nemôže. Ale... Hlavne, že máme ešte polku toho baru, ale už nemôžem behať. To je brutálne. Oj, shit, tam niekoho mučej. Co sa tam deje u tých týdnych? Ne, ja idem izliesť to, bohužiaľ. Fakt? A už. Čau ti. Aha, ty sa máš držať tej klece, že? A on, ja nechci mít žádný problém. Ja, preto mal byť, vieš, tam... Jo, proč stojí u tý klece? A, už dobre. Jaj? On sa bojí klece? Jo. Aha, fakt, notoriety. Hen. Jo. Illegal actions. Decreasing notoriety by removing plagaty. Aha, proste... Bribe Muandy, jo. Jo, prostě Assassin's Creed 2. Yes. A všeho, tady není žádnej modern day vyzerá setting. Vyzerá zatiaľ, ale tak v Odyssey bol až v polke hry. Jo, to je pravda. Such familiar sights. Greetings once again, Baghdad. Máš další ty? Show me what I have missed. To je fakt divné tunak mať inventár. Na triggery, kámo. Strašne zvláštne.
Malboro a kamelky. Dobre, už jsme konečně v městě. Nice. Počkej, dáme ten plagát dole nějaký, zkusíme najít. Halo, že ti to ukazuje na kompase, kde jsou plagáty. Poor likeness. Next gen jak blázen. No niž, immersive game. To trailer gameplay, počkej. Jo, jo, jo. A ještě škoda, že prostě ty hry se nedají, jakože, já chápu, že ono by to strašně zdržovalo, ale já častokrát ve hrách fakt mám někdy radši hraní na gamepadu, protože já fakt někdy chodím pomalu, jenom abych jako nafíloval. Jo, jo, těž, těž, těž. A i například, když máš hry, kde je driving, a veš podle triggeru, jdeš pomalší, jo, tak přesně, to je přesně. Prostě satisfying, jak blázen. No dobré, čo mám jít, já mám jít? No, musíš senu okay. Použít. Jo. Nothing can hide from us, Enkidu. Ach, mám dron. Tak ale to je cheat, v jednotce si to musel hledat, vyslovene. Ale zatím nebylo žádné synchronizování, ne? To je pravda. Počkej, ukáž mapu. Jo, alebo si to odhaluješ bez toho? To se odhaluje a tady není ani, to vypadá, že... Ne, podle mě bude kámo, neskôr. Jo, dostaneš prvou misu a potom až. Co je ten zlatý na kompasu, tady to pod tebou? Toto jdeme pozrieť. A to je někde tu rovno. To je pod tebou v tom rádu. Jo, nějaký scroll. To podobné budou ty skills, jak bylo v Valhalle, ne? To je dost možný. Barricade. Brickade jsi. Brickade! Pozor. A dobré, vyzerá to, že ty ľudia, že to žije to mesto. Jo, vypadá to jako, město vypadá hezky. Bratu, a to nevieš otvoriť tieto dvere? A von. No. Kam, jak sa tam asi dostať? Môžeš... Chlovať. Aha, vidím. Dobré, dobré. Ty staváři přijdou druhý den a... Ne! Brastu! Ty kokotina. Bych on byl vynkal, ale byl mrtvý. Enigma, treasure. Super. Each anywhere contains map or clues to a particular location. Okay. Aha, já jsem to zakryl akurát kamerou, sorry. Prostě vám to odomkne, že kde je nějaká treasure. A? Že nebude, hen. Je to tu. Kdyk tu se někdo odfotil. Počkej, už? To hraju někdo, no. Já to jdu koupit, vidíš. Chci ještě pre-order bonusy. Budu, myslíš? Jsou tam, no. A dobré, budem to určitě rád hrát. Hrát radši jako Valhalla, upřímně. Jo, jako je to ta samá hra, ale už je to prostě tím, že to je v tom městě, tak mě to zajímá víc. A zatiaľ ti tam, akože podľa mňa to príde, ale zatiaľ ti tam nepušujú tie RPG prvky, že big match, väčší damage, že to... A som rád, že to stojí akoby málo míň, než ako fakt triple A hra. Áno. A neboj sa, ani to dopumpujú DLCčkem, mi bude povedať. To by nemělo mít DLCčko už práve. Ne? Na. Fakt? No počkaj, najprv sa synkneme, čo. Urobíme klasický Assassin's Creed bullshit. 200-ročný gameplay mechanik? 15 let. No reálně, 15 rokov robíš toto. Oni jsou pyšní na to, že to má 15 let, ale přitom nezměnili ten fucking koncept. Budeš toho záznam verejný? Jo, tento bude verejný, boys. Můžete si to hoci kedy dopozerať. Tak jaká je synchronizace? Proč aspoň nesmění tohle? Třeba Unity to mělo hrozně dobrý, že ono to odjelo fakt hrozně daleko. Já viděl a pak takovým to. Tím glitchem se to k tobě dostalo. Počkej! I have idled long enough. Tak not. Roshan and Fuller are surely awaiting me at the bureau. Doufám, že nebudu robit to s Hidden Bladem, že musíš mať určitý level, aby si vedel Hidden Bladenut někoho. Ne, to by tady mělo být přímo, že hit one hituješ. Ano, dobro. Nebo to byla taká sračka. To bylo nejhorší. Zabodneš týpka, čo spí, a on.
Byli pak ve Far Cry 6 ty věže? To nevím. Já jsem tak daleko se v té hře nedostal, aby jsem... Jo, já jsem to taky tyčnul, no. Já jsem vyšel z toho tutoriál ostrovu, zjistil jsem, jaká je ta mapa velká, tak jsem to chvilku hrál. A jak se v tom světě nič nedialo. Vyslovene teba medzi tými compoundmi nič iné nečakalo, tak ty vole, som to proste vzdal. No, Assassin's Creed 1, bratu. Čaute. So this is a hidden one's bureau. I expected some sort of hovel. Some bureaus are. Others can be fitted with gold trim. Wherever space we settle, all that's important is that our occupancy remains a secret. We certainly have that here. Have you found anything helpful? Nothing hinting at that. Na Far Cry docela sral i ten third person. Jo, to je pravda, no, to bylo divnej hrozně. Tam byl third person? Jo. Jsem nehrál asi. A tak jako strašně divnej. Pak když si dal takovou tu ultinu, když se to odzumělo, anebo když jsi byl v těch kempech, tak... Ale bylo to fakt divná hra, taková klanky, taková špinavá. Nevěděli podle mě, co s tím spravit. Jo, jo, jo. Hlavně ten svět jak byl prázdný, no, ne, že koko 200 kilometrová cesta a mezi tím iba jeden had. Čau. Přesně, Far Cry 3 byl nejlepší. A tam to mali nehať už, stačilo, že pomej jinde. Mohli jít do té formule, jaká byla Far Cry 2 třeba. Že fakt jungle, hyper survival, že můžeš chytat kámo, nemoce. Fakt, že normálně tak prebustit ty survival aspekty, přesně, že bys to byla hardcore hra. Přesně, Far Cry by mohl být doslova survival. Že Tarkov. Jo, prostě... jo, single player, hardcore příběh. Prostě brutálně, víš, že to mají ty hráči radí. Jako, kukni se na ty Souls-like hry. No. To prostě lidé milují. Naplánovat si mise, no. Víš co? A ne, tu máš pištolku s tlmičom a sa ti iba prehreje, tak na chvilku proč toho strieľať. Bude dobré potom. Proste mne to sere, jak to tých hráčov vodí za ručičku. Assassin's Creed Slovensko, no kámo za Janošíka hrát, to by byla bomba. Kámo, to bola taká stránka na Facebooku dávno, že Assassin's Slovensko a presne tam o tom boli tie ich fanfikcie. Jo, ale to by dávalo smysl. Jo, Janošík by bol úplný asasín. Janošík by bol totálny asasín. Jaký investigation menu? Á, ah, to je jak z jedničky, že musíš si zistiť o svojom targete. Aha, Pepa, jožo. František Al-Mualim. Počkej, co? Ne, na toho hlavního? Jo, dobrý. Pali Ibn Muhammad. Já jsem těž koukal, že Ibn Lahad. Nurs Contract, Nur Map Factory. Jo, takže musíš si zjistit sám prostě. Ale Benchyho už máš, ne? Počkej. Takže vám. Aspoň, že aj v tom kompaude budu zložit, ty vole. O, krejčí, yes! Před tebou krejčí. Jaj, ideme si něco... Prosím, já chci vidět outfity. Tak pomoj. Krejčis. Ale jako, teď mě to baví, jakože teď mě to konečně prostě... Tu máš město, hraj se, čau. To jsem nemal už, to? Daj mi store do huby, ty káre. Jo, to je ono. To už jsem dal, že? To už asi znamená. Jo, fast travel, yes. Tru, dobré. Tak takže krejčí? Jo, krejčí. Rohan je aj vo Valhalle jako NPC. On myslí Rohan. Ta čajka, ta Malboro. Jo, aha, fakt? Je, to ani nevím. To jsem taky nevěděl. Ty jsi to dohrál. Já jsem to dohrál, asi nepamatuju moc. Jakože tam byli asasíni jenom... Dobré. Assassin experience. Toto si pomáhal, ale nemohl, jen tak pěkně ne, urobiť. No. To nešlo nějak, kam už teď plháš víc jak v celý Valhalle. True. Blacksmith Taylor Services. Já bych hrozně ocenil, kdyby v nějaký hře byl typ, že Taylor, víš co to znamená. Prostě, jo, už to chápeš. Už to znáš. Oni prostě jakoby dělali ty typy pro lidi, kteří v životě neviděli hru. Oh. Upgrade materiál z jeho klasika. Oh. A že máš to vylepšit. A co je to vedle? Sand outfit, jak vypadá sand outfit? Nemůžeš si pozrieť, bohužel. Ne. A já. My day is ruined. Ne.
Is that it for now? To proč musel prebliknout, keď jsem líval shop? I will see you later. Safe travels. Dobré. Zdravíčko, ako sa asasinuje. No konečně se nějak asasinuje. Crowd blending. Attenzione! Pickpocket! Všimně si to? No, dobré. Faravahara. Faravahara. Jo, to jsou ti, který asi nějak podplácíš, ne? Ježiš, aby si mohla zahrajet i něco. Teď to vypadá pěkně. Teraz to vyzerá fakt jako, že fajn. Škoda jenom, že to trvalo 2 hodiny se tady dostat. Mm-hmm. Dobre, tak musíme ale hľadať teda tie investigation nejak dať dokopy. Tak počkaj, tu máme čava, o čom niečo vieme, čiže trakni ho. Yes, to je niekde tam. Kur, ten trigger stlačím, to je taký kár. Tak na, tak skús, ty skúsim. No poď. Tady turbo. Flash schopnosti má. Ja sa bojím, kedy tam introdusnú ten... Veš, to je no. Find Veshi. Nemůžete mi ho prostě už ukázat. Ne, musí se hrát s dronem chvíli. Dole, dole, dole. Ještě. Tak. Já jsem... Ty jsi, že drona? Já jsem asasin. Vůbec ta hra je o mě. Když jsi viděl, co Blade & Sorcery mám za mody. No, Blade & Sorcery. Můžu skočit na tohle? Na. Voda červená. Voda je pekná, ale... Ukáž to červenou vodu? Můžu se zbarvit do oblečení? To by bylo cool, to jsem fakt cenil. Jo, no, ale ne. Kdyby to robil Rockstar, tak... Jo, jo, kdyby to byl Rockstar, tak se to reálně stane, že máš fleky na tom. A musíš si prát i to oblečení. Jsou tady vůbec ty kozle, jak v tom představení. No, ještě jsme se tam asi nedostali, kámo. Nebo Adam chodí po stěnách. Kam jsme se nedostali? Že ještě jsme nemali ten spell. Jo, to náno. Chain Assassination. To mě zajímá, jestli to představí nějak s tím, že ukážou jakože Animus. Mm-hmm. Aby vysvětlili, že to jsou prostě glitche v Animu. Že Bajek je tak strašně rychlej, trabasí. Bajek. To je taky, že oni dají zase ba. Jo, aha, můžeš blendnout do česty. Teda do benchu. Do česty! Do benchu. Mesere, ten outline! Já tak to neznášam tyto věci, kurva, víš, že prečo? Jo, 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 proč svítím? Prečo svítím do píče? Mě to sralo aj v dvojke. Jo, to jsem asi neměl dát. Mě sralo aj v dvojke, že jsi... Jak si dlouho povídají, to je konverzace záživná. Úplně já s pelákami, když řeším konspiráčky. Mě toto sralo aj v dvojke, že si mal po zemi taky ten, takovou tu sietěvou píčovinu a ty si byl černobělý, když jsi bych rozkoval. Jo, dobrý, já bych s ním... Are you Beshi? I am with Nuh. You knew him, yes? I knew him. Last I saw, he was being chased from the city. Does he live? Barely. Bajek, basím, basím, tady. Stubborn bastard. What do I call you? Basim. Very well, Basim. Have you a blade other than that butter knife you carry? You may fancy yourself something bigger just now. For what? Are you setting off to find Ali? Not quite yet. These here are only half my men. The rails are being held at the harbor, further up the road. There may be too few of us to wage an attack. If you want to save your men, our approach should be a cautious one. I will go, quietly. Have these men lie in wait and escort those we free. Your kind all think the same way. But it is a sound plan. Fakt normálně, jak jsi to povedal, že proč jsme tu rovno nemohli začať. No? Že iba krátka cutscena, dikto to je tento, tento a... Veš. Nebo prostě... Ten začal... Aha. Dík hlava v krabici. Už jste tady. Čík si tam nabehol. Čau tě. Označuje to? Jo. Takže já se můžu koukně, já můžu takhle označit lidi. Takhle můžu označit lidi. Ta hra prostě nechce, ať přemýšlím. Jo, no. V tomto ma bavili tie staré Splinter Cell hry, že tam si proste musel za seba premyšľať a ne, že označíš si enemy cez stenu a on ide po teba. Jo, jo, to je všetko súčasť plánu.
Ty jsi to tak chcel. Já jsem to chtěl. Koukni, já ho ještě zmátu tím, že udělám tohle. Takhle, koukejte, čum to je moje strategie. Takhle ho tady hodím. Takhle sem přijdu. Viděli, co jsi zrovna. Mám rád ten field of view tady v tom. Jsem rád, že vidím kolem. I need your eyes, my friend. To je takový inovativní gameplay. Ty drony. Mám pocit, že jsem nikdy nehrál nic také. Pojď daj. To kde až dělky si mohlo zákuchat, oni more. No. Oh, kuchu, mám se přes dí. Jo, no to je... Huh? Je tam obtěžnost, keď si dáte vyššiu, nevieš označovať, je takto super power, podľa mňa, vieš. My tam je na normál. Přesne. V breakpointe si to môžeš vypnúť, ale tam je sračka už len, že to tam je. O, on mňa nevidel, o, typek. A ty sa doslova na mňa koukal! Doslova mňa trackoval hlavou. On usnul jenom. He was just very sleepy. Zelený dolar inoč. No, přesně. Aj, aj, čo teraz, bratu? Čo teraz urobíš? A já. Ještě úplně... po tebou jeden. Fakt? A to je v baraku. Vybuchne to? Asi, aj, zkus. Ale jak to vybuchne? Ty čo, dyk, zapalil jsem si nož. A oni, ne, to je nehoda strašná. Silent Assassin, dostaneš rank. Hýpne nový. Ne, máš malo, on je XP. Nemůžu ho trefit do hlavy. Ježiš, asi strašně pletu tlačítka, kámo. Já, kámo. Je to strašně zvláštní. Pojď ho, pojď ho, pojď ho. Tady nikdo není? Ne, ne, ne. On jde po těba, on jde po... To je chyba, že jsi AI. Já prostě chci šplhat, kámo, na R1, proč? Kde jsi šplhal na R1? Co to mám za muscle memory zakodovanou někde? Na tomto týpe, kámo. Kámo, to jsou ochranáři. Z výšu. Z deep webu. A ten je taky, kámo, chytrý. Proč to zoomuje na ty... Jebne, kámo, doslova. Já zaměřím na ten barel a ono to takhle klipne na něj, kámo. Jako když jsem kripl a neumím mířit. Tak možná se dá vypnout auto jim. No jo, no, to doslova, kámo, ale... Očum, čím, jak to z kilometra ho do... Teď ne, protože nemám ammo. Musím mě... Bratu, fajti. Ale počkej, já to vyzkouším zase klasická. Jo, to já zase inskrit jako jo, postavím. To je ten experience. Za každý perry máš friky. Ne, a já, on, to jsem nepočítal. Proč mám ale jednu animačku, jak to spraví? Proč se mě, proč to je tak... Dá se zrušit pre-order? No. Hey, what? Ono mě neví. Já jsem kokot. Čím to je timing? To je Perry. To je game. Kurva, jsem kokot, já vás je... Kámo, to je IGN gameplay. Jsem se snažil být game IG... reviewer be no, like. Přesně, každý game reviewer be like. Ube. Takhle hrajou podle mě. Na touchpadě. Na touchpadu. Tak bože. Tak bajek si to ty. Docela jim musíš. Tam nemůžu, tam je to, ne, roh takovej. Můžu? Vidíš? A já. Parkour tam. No. Jo, to je puzzle! No, tak to si s tím teda vyjebal, ty pojem. Musíš pustit, já. Já se snažil. No, to je first person, no? First person! First person assassin innovation! Yeah. Vidíš, jednak to, na to VR-ko se vlastně těším. Jo, no to jsem já zvědavý, mrtě. Co dělám? Já to musím asi teďka k sobě, že? Já vrátím se. No, teda se vrátím. Kámo! To je tak strašně blízko.
Ježiš, sorry. Outfit! Ukáž! Já jsem tady neměl být. Ne, to si našel secret, bratr. Ukáž? Outfit daj. Aha, ty si našel farbu. A ne? Bajek. Bajek. Počkej, what? Jo, ale úplně. A to je bajek. Aha, tady jsem měl jít. Tak si bezpečí. Get to the docks. Typek tě iba viděl, jak odkazáš robiť puzzle, že? A vyleze takhle. Hej. Free the rebels. Aha, tady ještě někde. Co tě volume zrazu? Let us get a wider view. Dron? No, ano, DJI, sponsored. Proč aspoň se to nezastaví? Úplně že. Já jim stel. No, dobrý, tak mě oni mě neviděli. Co to bylo? Čím kolik jich tu bylo a nikdo si mě nevšiml. Já nemůžem, už to nevpíčekal. Fakt prostě kopčíte Last of Us NPCčka a tyto věci, než jak tam to bylo dobré. Co všiml, že někdo umřel. Čo? Nejvšiml, padl do vody. Hold on! Máš aspoň za roh? Výborně. Co máš? Jeden nožiček. Daj hen tomu do hlavy a máš. Vyskoč hore. Aha, nemusíš. Ty kdyby se dal jemu hlavu. Já mám si, jak se ten týpek musel leknout, tak mu ten nůž proletěl nad hlavou. Hlavně mě se lubí, že ty mu hodíš takto nožík do čela a čavo, impact doprava. Ježe. Koukni, tam se šel podívat, co se stalo. Mezi tím nám se dočíma popraví kamoště. Ty nejsi asasin? No daj prostě, ho, jdeme rovno. Aha. No, něco pro Adama Bayer by dnes na schůzi s Jakubom Mírou? Nice. Kde je Bayer? Co bude mít ten fight s tím... Nikosem od Kerry, to je ten jako současný přítel od Kerry, Kirsten. Já i ten čo varí polonahy. No. Ten sexy. To jsem se strašně brýskal, když jsem to viděl. Jak tam ten olej to prostě... Kdo stříká na to břicho? Tak keď vytáhne ciga, když ti vytáhne péro. Kámo, ne asi. Brátu, a ta Kerry. Čau. Když vytáhne ciga. Když ti ho vytáhne z kalhot. Jak jsi tam navonil. Tam se mu vytáhne z kalhot a on voňavku. Borka, jde sať péro a on. You are a hound, Martin. I'm only doing my part. Together. Padá do očí, ta voňavka. Look no further than our ghoul. Kde je Bayer, kde je Jakubíra, to je dobře. To je dobře, kámo, jestli nemáš ty informace, tak je ti líp. Je ti určitě líp, jak nám. He takes enemies of the caliphate. And makes them dig in the desert. Prisoners, rebels, laborers, in search of what? I do not know. These men were captured with Ali weeks ago and were destined to perish beneath the sands. Not Ali. He's been taken elsewhere. They marked and separated us. Ali was in another group. Frustrovaný, když mluví. You. And your no, to prostě friends. Nepůsobí lidsky. Jo. Can you show me this to působí jak RPG, co má 120 000 hodin. Jo. Že aj ten Baldur's Gate to zvládl prostě lepší, aj keď tam mali anime i teda jakože věci. Ali and Noor got close enough to El Ghul that he took notice. Oni mluví hrozně jako dlouho, jakože ty věty jsou tak jako pomalý. It is but one path. There may be another. I will go where these men were being sent to dig. And pose as a captive. Are you mad? Only stubborn. Ten Bayek, jak tam cecká ty krásně. Bayek. Bayek, basím. To je taky, nemohli mu říkat třeba Ronald. Jožo. What do I do with it? Pepa. It is a Hidma token. Pepa. Pepa Ibn Lahat. Jožo Ibn Lahat, jak je spáně. I will send these men to regroup at the watermill. Jožo Horva. Jožo Horva. You are welcome there. Nejlepší kamarád toho, já nejlepší Jožo ze Skalice, ne, počkejte, vlastně Jiří ze Skalice.
My search for Ali continues. Vidíš, přesně kámo, v Kingdom Come byly taky výborný dialogy. S tím českým dubbing. Já jsem chtěl projít jenom. No dobře, já vlastně nemůžu mačkat křížek. Takže teraz jste dále než Dominik? Fakt, on to vzdal? On to hrál od oběda, ne? On hrál někdo jednej už po obědě. To on se na to vyjebal prostě, hej? Veľa keceček. To intro přímo, to intro je strašně dlouhý. To je prostě jak YouTube videa, víš? Když natěhuješ intro, to ti... Retention, čau. Jo, přesně. A vím, co je trader. Nechně. Prostě, ináč fakt reálně, já by som... Nehal prostě, víš, že... Base hru by som nechal, že tu máš svět hraj, ale keď si fakt, že si nehal nikdy hru, tak si daj tutoriál, víš? Keď chceš velmi. Že aj ten Elden Ring to pochopil, takže dobré, keď niekto chce tutoriál, tu skoč do jamy, dáme ti rýchly tutoriál a hraj. Veš. A kdo ne, tak prostě už tak je. Tak prostě chod do sveta a rob veci, čau. On to hral 3 hodiny, no my hráme 2 teraz. Brato, čo robíš? Co to tam je? Uvnitř. Koberec, ne? Co? Čo chceš robiť? No chci vylít nahoru. Aha, tak z zlej strany ide. A tady je... Tady je... Proč tady dávají tu plošinu, když s ní nejde vylíst? To bych si odpočal, nebo co? These will confuse the bitches. No přesně. Game designéři teď koukají na stream a dělají. Haha, ta plošina tam je přesně. Máme proto. Ho! Ta plošina tam byla přesně proto. Čuráci, fakt. Nevím, no. Jako chci už jiný Assassin's Creed prostě. Jo, už to třeba nějaký refresh. Ale úplně. Hmm? Jakože úplně. A prostě proč všichni mají ptáky? Někdo může mít drona. Jo, no, oni úplně, to hrabeme drony. No ale reálně, jo, kámo, Ubisoft má fetiš na drony, já to hovorím už od Ghost Reconu. Alebo ne ani Ghost Recon, ale Watch Dogs. Tam mali všade drony, v kuse. Aj Ghost Recon, aj Far Cry potom nemal náhodou. Ne, tam neboli drony. Či boli? To je jedno, prostě všade máš něco lietajúce, lebo koko to, oni milujú to. No asi tu druhou investigation začne. Ta investigation. Á, už vím, kdo to je. Teraz to druhé poď spraviť. Čo? Oh. They should be found in the Shari Factory District. Shari Races, tam je. Kde? Můžeš se tam fast travelovat. To je tohle? Asi jo. Roshan, I have information. Jo, že se můžeš vrátit a spýtat se Roshan. Jo, to jsem se mohl vrátit přímo tam, že? A já fast traveling s loading screenem, co to je? To je last gen. Ještě tak dlouhý, to jo. A přitom je to na PS5-ke, vieš? No ne, asi, že by to mohlo udělat, kámo. Jaké teraz som zažil, čo je to schopné urobiť, ten Spider-Man, tak... Ježiši! Brátu, ty si to zapoznal, a? Ja som videl tlačítko, tak som instinktívne ho zmáčknul. A oni, ešte jednou. Proč tam je možnosť to vidieť dvakrát? Proč je možnosť sa dvakrát synchronizovať na jednej vieži? Proč? Oni úplne, kde by ľudí náhodou chtěli vidieť ešte jednou? Co sa to tak? Ne, či to bude mať cez lokalizáciu na PS5, lebo zatiaľ nemá. Ne, možná, jako když to vyjde celý, no. Prostě toto už je tak strašně stará formula hry, já nevím. Jakože, prostě můžeš si zahrát... Jo, aha. Můžeš si zahrát prostě Origins a budeš mít jako podobný experience, no. Nevím, čo si myslíte vy zatiaľ, keď to kúkate? Is there anything more you can tell me about the Sharia district? Why would it be of interest to Nur? The people there are in quiet support of the rebels. Mluvení. Common folk, workers, merchants. Come to think of it, Nur did make mention of a new contact. A merchant. It may be this merchant dwells in Ashara. Jak říkáme, among každý the dying leather factory workers. I will keep an eye out for a stall. Definition of insanity. No, ináč fakt reálne, ten istý vývojár, teda vydavateľstvo, čo má vo svojom franchise Definition of Insanity, ti robí Definition of Insanity. No, přesně, same fucking thing over and over and over again. A víš co, v té době nasil si to zase kok. Jo, lebo prostě my
takto, keď proste vychádzali tie prvý Assassin's Creed, ty si bol rád, ako kokot, bola to hra, čo má hlavu pri zemi realistickosťou nejakou, historické eventy, že kokot niečo si aj relatoval, že to som sa učil na škole, jebeti, úplne DiCaprio moment, že... Jo, přesne. A potom zrazu, ty si boh. Zároveň v tu dobu to bylo jako mechanicky hrozně dobrý. Vem si v Assassin's Creed 2, co jsi mohl dělat, jako jak se splýval s davem, jedovat ty šipky. To všechno byly jakoby nový koncepty vlastně. Keď si chcel, mohl si se cítit jak součást města. Jo. Že si prostě mohl tam prostě... Proč to? V Brotherhood je aj taká jednoduchá pičovina, že si ten master assassin, prostě si sa vyrankoval a ukážeš prstom na čava a zo strechy dojde kámoš, rozjebe ho, sa cítíš jak boh a nemusíš mať božské schopnosti, koko. Ale teraz prostě, já nevím, ono to je... Nevím, kurva, co se tam stalo v tom Ubisoftu. Ty Soulless. No, je, přesně, je to prostě že Activision ta... pomaly. Jo, jakože ta dvojka měla fakt takovou úplně ambici, takový zápal v tom. Hmm? Ty jsi cítil, jak každá věc tam je vykraftovaná úplně. Prosím? A tady mi přijde, že to dělají, protože musí dělat Assassin's Creed. Přesně to si myslím, že tam je nějaký kontrakt, možná vývojářský. Není kontrakt, protože jim to vydělává nejvíc, víš co. A ti lidi nahoře chtějí vidět prostě jenom prachy. Your clothes. Oni doslova, oni zrušili, oni měli dělat i... Jak se jmenoval ten klon Zeldy? Phoenix. Jo, Immortals Rising. Jo, Immortals. Tak oni měli dělat dvojku? Jo, počkejte, this is all too much. When I did not find you among the dead, I hope that somehow you had escaped. I spent many nights praying for your life, praying that you found safety. Today, Allah has answered me. I am not worthy of your prayers. What happened that night was not your doing. It was the doing of evil men. You know this. It is why you have chosen to walk this path. It is why I have found my way to Baghdad. Kámo, už asi od Brotherhoodu funguje věc, že když se přepne scéna na druhou postavu, tak ji tak jako se rozpohybuje oblečení. A to je doslova, od dvojky už. Čím jak mu bounce ten flášky. Jo, přesně, vždycky, kámo, vždycky. A je to už od dvojky, a je to vždycky tilo. What has become of him? He clings to life, but he is safe among our people. I am to continue his work and hunt Baghdad's oppressors. Ali was helping Noor get closer to one such man. But as you may know, he has since disappeared. Taky máme pocity ze hry, zatím je to prostě jako myt, no. Jakože jste to hráli. Jako jestli není nikdo úplně investovaný do příběhu Basima. Jestli někdo prostě nechce vědět, jak to tam jako dopadlo před Valhalou a tak, tak jako si myslím, že to nemusí ani hrát. Protože doslova tohle to, jestli máte třeba Origins, jestli máte Unity, ono Unity stačí vždycky nainstalovat a to je podle mě perfektní. To je prostě ACčko. To je perfektní Assassin's Creed formula, no. A je to paradox, že to byla vlastně ta nejvíc zaglitchovaná hra, co vyšla v tu dobu. If ever you are feeling a little thievish, wanna be Origins, no? Come see me. I could use your help. For a good cause. Tak spíš jde o ten příběh mimo Animus. No, mě by taky zajímalo, co se děje tam teďka mimo Animus. Já to upřímně, má to vůbec netrápí. Lebo vím, že oni to tam mají, len pre sake, aby to tam bylo. No jasno, ale to můžu pocketnout. Atencione! Pickpocket! Ty si kámo. Já jsem neschopný, jenom. Ale dostal jsem skill point. Dobre, tak vieš čo, dokončíme tento prvotný pičus a už to asi mrdáme. Jo. Mě to ešte čeká, kámo, celý duet potom dneska o půlnoci. No, prvú vlastne. Já to uvidím znova, víš co. O, potapení. Čo, to nechcel v Assassin's Creed. Regres, díky ešte raz. Ste reálne koho zajímá story mimo Animus už niekoľvek posledných dílov? No mňa vôbec, kámo. Mne přestalo zajímat story mimo Animus. Jak Desmond umřel. Jo, přesně. To ono tam se to aj nějak uzavřelo viac menej. No tam i Assassin's Creed umřel, tak jako by vlastně. I když ta trojka byla jako taky zvláštní, jako Connor mě moc nebavil jako protagonista. Ale zase nebylo to, že vysloveně zlé. Víš, že no jako... ne, no, jako snažili se to udělat jinak. Aspoň. No. Že to najednou bylo v těch lesích, víš co, zkusím lift. Není lift, tak je to. Výborně. To bylo Brotherhood, ale. To mám před těma 15 letama. 15 lety. Black Flag je stále moja oblúbená. Black Flag je dobré, a mě tam moc nebavily ty lodě. No, jako mě to bavilo, ale potom už to bylo moc o těch loděch, veš? Že prostě ta mechanika byla dobrá, mě to bylo v pohodě.
Ale keď si mal 3/4 hry na té lodi, tak to už mě sralo prostě, veš. Ale příběhově to bylo super. Jo. Jakože bavili mě postavy ten Edward. Ten byl dobrý. Edward byl skvělej, Blackbeard, prostě všechny postavy tam byly, že se mali zmysel. Zapamatoval. Mali zmysel, byli fakt dobré. Aj v tej trojke, že dobré, Connor akože dosť plocha pičovina, ale Hathem bol skvelý. To měla být zahejtná ta hra. Jo, no. Jakože... Víš co, mohli udělat trojku, kdy hrají za Templáře. No. A v polovině hry zjistí, že vlastně ti Templáři jsou mrtky, nebo že ti nějak prostě zjistí. Já jsem moc, to je to, že... Assassin's Creed Rogue byl podle mě mrtě dobrý nápad, ale v konečném důsledku si byl len Assassin bez kapuce. Jo, jo. Že príbehovo sa mi to ľúbilo. Shay bol skvelá postava podľa mňa. Fakt ako mal svoju personu a zapamätáš si ho a proste bol taký iný trošku. No. Ale reálne si bol proste asasín bez kapuce, len si mal templársku našivku a to bolo celé. Jo, no. A raz za čas ťa došli hantiť asasíni. Syndicate mi paradoxně moc nebavil, protože jakože bavil mě Londýn, jo, chvilku, mě bavil ten Londýn, jo. Ale strašně mě sral to story nějakým způsobem a vadil mi ten týpek, prostě ten Jacob. Mně přijde, že on se rozhodoval nejhůř úplně. Syndicate mi přijde jak prostě taky filler díl, protože strašně má zabudnutelný příběh. Takže... Tady mezi všechny do hajzlu. To si posral. A já, rewind. Však Prince of Persia, lol. To je pepaku. Ne, tam můžeš do toho výjdu. No a čekaj. A nič. Že Syndicate mal taký zabudnutelný príbeh. Evie a Fry, ako, teda Evie Fry a Jacob Fry. Asi dobré, že môžeš si vybrať nejaké postavy, čo? Ale napríklad Combat. Combat vyzeral jak animák normálne z Jetixu, že proste tie animácie... Combat byl strašne divný. Animácie boli úplne hnusné, podľa mňa. Tak fuck it, no, tak by to mne vedie. Stealth, že nula. Som skočil bez toho sena, kde boli všichni. Jo, Syndicate boli decka v továrne. Jo, to je to jediný, co si z toho ako fakt aktivne pamatujú. Já si ještě pamätám DLCčko Jack the Ripper. Kámo, DLCčko Jack the Ripper bylo boží. Jo, to bylo fakt boží. Kámo, jak by to se... Ale fakt ma nebavili ty mlátičky, prostě to tam bylo tak strašně divné. Já jen se ten kombat, no. Takže... Je, že taky nějak. Je to jako, kámo, není to jako kdyby hrál novou hru. Víš, nemám z toho pocit nový hry. Podle mě ještě je tato hra, že je safe bet. To restart, nějak. To je bol. Ne, tak daj, stlač. Ne. Se snažím. Toto. Float. Je on 2 minuty dozadu. Že no ten Syndicate, no tie mlátičky boli mŕtka, story si zabudol hneď, ak si to dohral. Ale Londýn bol skvelý, len ty kokot Batman grappling hook, akože sorry. Mi se líbilo, že to by bolo taký GTA ish, jak tam bola i ta policie, víš, měl si tam prostě auta ako koně. No, ako to bolo fajne. Ale nebolo to o tom parkouru tím, že si se střílel těma harpunama, že jo, všude. Ne, Unity prostě malo vychytaný gameplay, ale slabý príbeh, podľa mňa. A pritom ten príbeh nemal zlý základ, lebo akože... Ty si asasín, čajka tvoje templárka, to má dobrú závratku. To by bolo skvělý love story, že jo. Aj ten jeho mentor, čo ťa kusoval P-Spot, čo to mal už nervy a kokot, ale Arno bol strašne plochý. On bol takový wannabe Ezio. No, a ešte mal aj také isté vlasy. Jo, to šlo úplne vidieť, že oni chteli udiať Ezio. Ezio 2. Ale bol strašne nudný, proste taký obyčajný čávo, čo ti nič neponúkol. Ale, gameplayovo, S-tier hra. Akože Assassin's Creed. No, Unity. Jo, Arno bol proste nuda. Bohužiaľ. Keby bol, že Ezio, čo má gameplay Unity, tak by to bol pík. Ježiš, ja sa slákal. Ďakujem, Ježiš, ďakujem. Sme dostali zelený pudink, čer. A ešte to horúce. Čau. Čau, Dalčák. Shoutout, ľudí. Čau, Dominik. Čau, akurát pičujeme na tú hru, lol. Sme počuli, že si to tu už vzdal, že si už to nemohol hrať ďalej. Všimne si mne tam ten typ, jo, tak. Dobra, si ho pichol do zeme, do betónu.
No prostě keby, fakt, Assassin's Creed 2, keby mala gameplay Unity, bych se na té hře honil do dnes. Ne asi, to bych byl schopný replayovat pořád. Jo, tam ti mě uvidějí, že? Když zabiju tohohle, nebo ne. A čo robíš? To je eavesdrop. Tak ty nemusíš zabíjet, však iba choď tam, kde máš jist. Guide me, Engine. Počkej, někdo viděl. Ne, to byl throwing knife. Já mám jít. Preci dva meče u Black Flag. Čo ja viem, mňa viac bavili tých 4 pištole, že si no. Mne sa páči prostredie, kultúra, ale strašne ma série, jak sú proste NPC a že tam nemáš možnosť bojovať s Hidden Bladeom only. No ináč to je dobrý point aj kokot, kámo. Však v dvojke si mohol si vybrať štýl kombatu. To bolo nejlepší. Mohol si ísť na hole ruky, mohol si ísť na meč, mohol si ísť na hidden... To je, ty si to nemohol. While hidden press RC, co? Proč nemůžu jíst? Musíš si asi sadnout někde. Ne, musím do sena, abych je poslouchal. Tak fakt. To je jako sen. Teď je můžu poslouchat, nemohl jsem je poslouchat ze zhora. Ale zase v Unity ten Hidden Blade byl zase justified v tom stealthě, že si mohl kámo také kombička pěkně robit s tím, no. Když se dostává do mého rangu, budu ho zničit. A kdo bude zaznamenávat prisoners then? Já jsem doufal, že zprávě AC1 remaster, no kámo, kdyby udělali Assassin's Creed 1 s animacema z Unity. Beru. Masturboval by jsem. Ty kompazy tam byly nejlepší, no však ano. Košik, díky. Ale zase jakože... Mě strašně bavilo na tom. Proč sedí kámo, proč by si někdo dal židli takhle? Proč by si někdo dal takhle židli? O, a oni tam, o, dívej se, jak na ní kukám. Počkej. O, a oni. Už ho nevidíme. Kam šel, lol? Zmizel. Tak Skyrim 2. No... Mě strašně sa lubilo v Unity ještě, že... To prelinanie tých animácií, že ty si zapichol týpka v dave, a proste si pokračoval. Jo. A si ho tam nechal padnúť o 2 sekundy a proste všetci pičiť, kdo? A já si říkám, teď oni animace musí mít udělaný někde. Jo. Proč to proste nejúznou znova? Jakože já nevím, jak funguje game jako development. Ne, no, ale keď už máš ty animace. Ale přesně, ty to museli dělat, ty to musel být... Ty musel být někdo v obleku, kdo to dělal. Ježiš, tady už někdo je mrtvý. Čauko, Epic, čau, vítej, brot. Ako mám dať na Nintendo Game Pass? A tak Nintendo má ten svoj, ale tam není vyslovene Game Pass. Pojď těžkým hackem. A ty mě uvidí, ale dobře, že se... Jo, Unity malo jedinou zlu vec a to je, že to zas pušli strašně skoro. Strašně brzo. Už to fakt mohli nechat ještě pol roka, rok. Nech to je perfekt a vydajú to. A ten typek, čo? Nič. Mají zase zorný úhly, že? Toto není zlá hra, ale je to prostě 5,5 z 10, veš? No jakože prostě, že to hrál 100x, no. Ajajaj, tady boss. Já se jdu po žebříčku, nikdo si mě nevšimne. Můžu ho sundat? Jo, můžeš, ale hen ten se na teba čumí. Nemůžu nějak distraknout, že hodíš tam někde dyku, alebo takovéto? Mohl bych to. Ukaž mu inventary. Albo torčku za něj. Torčku. Albo ho jebni. No, jebni ho nožom a tohto hrovno zapichni, kým si to všimne. What? Bratu, to nie je takto. Bratu, to nie je takto. Nobody to nie je takto. Tak já to udělám prostě tak. Ty jsi Master Assassin? Je to tak, tak kámo, víš, to je to moje první mise. Jak strážíš takhle? Co ti tady chceš hlídat? Zvonček, či je pěkný. This looks like a scribe's quarters. To je po třetí, co jsou zamčený dveře. Kdo bude mít klíč? Že by tak tady tam ten? Tam ten, už si ho mám odhaleného. Tam. Jo, bohužel hoši, no. Assassin Prime už skončil. Len bohužel, Ubisoft je Activision po novom a potrebuje milkovať nostalgiu. Bohužel. V takej dobe žijeme. V takej dobe... No, kam odešiel?
A bohužiaľ, viete, čo je problém? Že pokiaľ sa to bude predávať, tak nedojde zmena. Vieš, že napríklad Prince of Persia skončil preto, lebo sa proste fakt prestal predávať. Že fakt ten Forgotten Sands bol tak na piču, že už sa rozhodli to skrepnúť. Že to fakt nezarobilo love. Lenže pokiaľ sa bude... Pokiaľ sa bude Assassin's Creed predávať, tak sme piť. Že... Reálne kvôli Valhalle nás čaká ešte tak 5 rokov toto. Ja dúfam, že tu... Valhalla bola najzarobkovejšia Assassin's Creed. To preto, lebo to bola jediná next gen hra, čo vtedy si si mohol zahrať. To je pravda. A hlavne protože lidi mají rádi Vikingy hodně. Takže do toho prostě settingu šli lidi, co ještě víš, co byl seriál Vikings. Pravda. Takže všichni prostě chtěli být ještě v tom. Velká pravda. Hitli setting dobré, no. Už odejít? Můžu. Ono by to bylo v pohodě, keby do toho reálně dali peníze a nemilkovali tu jistou hru s jiným příběhem. Lenže vieš čo, Dominik, ono je jednoduchšie zobrať predošlú hru, malinko ju tvíknuť a vydať znova, ako robiť od základu všetko nové, vieš. Akože ono, už teraz je to drahé jak blázon, hej, však ako ty už len daberí a motion capture na tie animácie, čo sú tam a všetky to hovná, detailovanie a modelovanie a texturovanie a všetko toto, sound design. Ty zoberieš, že každá táto pičenia, čo robí, musí mať svoj sound. Vieš, akože to je drahé jak blázon, však táto hra isto stála niekoľko desiatok miliónov dolárov urobiť. Lenže keby to robia od znova od piky, tak to je niekoľko 100 miliónov. Teď som bol úplne prekvapený z toho freerunu. Jenom proste bieším trochu pomalu, mám pocit. Že som zvyklý ešte na takovýto... Chybí mi takový to, jak běžel Ezio a dělal těma rukama, tak jako víš co. Že jsi věděl, kdy sprintuješ a kdy ne. Jo, přesně. No. A že jsi mohl jenom tak na random otevřít Hidden Blade, víš, a udělal si... A tohle, o. To je moc, moc cool. Kámo, kolikrát jsem měl tu kápi přes tu ruku a dělal jsem... Kámo. Kámo. Iba s těmi prštěky. Jo, jak dělal. Ach bože. Tak proto je to hra, co jsem vyplatinoval, lebo prostě... Ten feel toho, že na, tu máš prostě arzenál a rob si čo chceš. A to story, víš co, Ezio, kámo, rodinu celou, zabili mu prostě půlku, jo. Teda tři čtvrtině rodiny. Prostě to málo umůže, já nechápu jak to, že to nevědě znova grabnout, víš nějako. Na nových AC hrách štve je ten leveling systém, který tě nutí takedy robit aj side... To není že Assassin's Creed, to je Ubisoft. Ty chceš robit main content, urob najprv side content, potom tě pustíme main content. To je sračka. Škoda, že jsi to neviděl teď. A já bych chtěl sem skočit? No kámo, čum, běžel jsem tady z toho. A chtěl jsem skočit prostě tady, nebo tam. A on, já mám po šípku do vody. No, to je další věc, kontrolovaný parkour, veš. A tady se to ovládá nějak divně. Samo. Přijde mi to takový zvláštní, no. Samo se to ovládá. Samo. Jo, no. Ta linka s Da Vinci byla po piči, no jasné. Oh, přesně, tam byly ty postavy ještě Machiavelli, víš co, Da Vinci. A to je, co jsem Mario, radil. Rodrigo, Cesare, Borgia, si všechny pamatuju, jak já vím i o té historii. Jo, alebo se to pěkně prepletlo s tím, co jsi se učil. Jo, přesně. Víš, to dávalo tak zmysel. A u toho Arna prostě některé, Napoleon, keď tam vybehol, si ho v té knižnici našel, že dick, čau. No asi. Tak to jsem byl pič, že jaký moment. Prostě Assassin za mě funguje nejlíp v evropských městech. True. Wa alaikum assalam, Ahmed. How was your journey? I am Abu Jafar. Nebo případně jako tady v těchto těch, ale prostě mám rád ty vysoké budovy, víš co, ty šílený jako architektury. Not yet, but we've discovered Ali was brokering a deal with Noor. Ah, tak já škatce. To supply the rebels resources. Už jsem event kedy. World War 2, Německo, Assassin's Creed. No, taky, bomba. Diga tam Hitler. No, ale to by bylo kvůli jako kot. Tak vám si, že víš co, by ses mohl napojit na to, že Hitler podle všeho miloval ty okultní vědy, dáš do toho Pieces of Eden, máš bomba, jebe, to funguje a máš story teď, kam takhle udělat. Jo. A to už robil Saboteur, čiže bohužel. To je pravda, to je vlastně pravda, Saboteur, já jsem si skrý. Jo, to bylo prdel, to bylo bavil. Where are these rebels now? A watermill, on the northern outskirts. Bíš kapa, čau se, I will meet with them. Yeah, no. See what more I can learn about this deal. Find Ali. Find Ali.
The Damascus prison is the most well-guarded prison in Baghdad. No, tak dokončíme tuhle tu toho Aliho. No small challenge, I can tell you. Dáme jednu hlavnou assassination. I will scout ahead. Meet me near the prison's front gate. A moment of your time before you go, Basim. I have some useful thoughts to share. Oh! You have my ears. First, I have fashioned a board with information brought to us by our spies around the city. On vypadá přímo jak ten týpek vidíčce. Víš ten... Second, jo, víš ten, ale ten nemal ruku. Neměl, jo, přesně, neměl ruku. See the blacksmith Jawar nearby. He could help you. Ještě aj toho si pamětáš více jak... No přesně! Ty si pamatuješ random zadavatele questu z Assassin's Creed 1. And you will see what mastery I can provide. A třeba Odyssey... Odyssey vůbec nevím, jako vedlejší postavy, jaký byly v Odyssey. Můžeme upgradenout? Aha. Ho! Jo, že jich můžeš mít víc, či čo? Jo. Poison tip. But just the tip. Just the tip. Bratu. Dissolves the corpse of those killed with knife. Rozpustíš si mrtvolu s nožikom. Ne. A oni, kdybyste náhodou... Kdyby vám náhodou mechanika schovávání těl přišla těžká, tak pro kripli tady máme tohle. To je jaká píčovina, bratu. Ještě by tam mohlo být nože automaticky trefujou cíle. Že by se to bylo takhle. To vyhodí žal. Ještě to by som ale pochopil viac jak dissolving. To by bylo víc fun asi. No ne, že tam by ti to aspoň dalo tu takú roleplay mechaniku toho, že hoci jak hodíš, tak trafíš, že už si fakt master, vieš, že chápeš. No, jak je možný, že to seš schopný vlastně vymyslet líp takhle v pokojíčku, než nějaká multimilionová firma. Increase the distance you can throw, mňam. Increase how much damage the throwing knife causes by 50%. Tak to je jedno, keď dáš hlavy, ne? Ne, dáme si jich viacej prostě. Mě by zajímalo, jak vytuní ten nůž, že dává větší damage. Když je to prostě nůž. To je věc, prostě nůž, má být nůž v Asasinovi. Hodíš nůž do těla, je mrtvej. A oni, teď bude mít nůž 50% víc. Jo, nož dva. Malik, jo, Malik se jmenoval. Malik, Malik. A byl na těba v kuse nasraný, lebo kvůli tebe ztratil ruku. Fulad has gone ahead to scout a way to the Damascus Gate prison. I should find him. But before I do, it may serve me well to seek out this blacksmith. Any improvements he could offer would prove useful. A zatím jsem neslyšel Ezio Family Team. Jo, no, to nám možná ani nebude. První díl. A ještě trojka mala svoj tým, a čtvorka. A potom už zase čtyřka měla dobrý soundtrack. Čtyřka mala super, no. A i trojka se mi líbila, ten ony, ten tým, co to malo. Se mi líbily ty Sea Shanties. Jo, kámo, Sea Shanties byly nejlepší věc. Najblúbenější kolektiv bylo videohre. Nejlepší rádio vůbec ve hře. Teda ne, to bylo ve Vice City. True. Never forget. Slova Vice City. Díky Vice City jsem poslouchal v tom dětství fakt dobrou hudbu. True, jinak fakt. Jinak bych se k tomu nedostal. Malik byl velmi dobrá postava v hře a knihe. Knížky jsem nečetl. Četl jsem knížku, já jsem četl Brotherhood, mám pocit knížku. Já tu tuším, co má já četl. Canon event stejný. Jo no. Aha, co tam čapíš? To je on, ten finální boss. Ne, to bude ten tvůj kámo, že? Tak Spider-Man? Jak mu klipuje ta ruka přesto. Ne, jak to ani nedrží skôr. jak nedrží ani ten rope, vieš, že? Že on ani nemá to držet. Jo, jak, akože cez ten skin. To máme už jiný. Kdybys měl mít ty, ne, za ten pre-order. Jo, no, ne, proč to tu nemám? Dej Scent Outfit, jak vypadá Scent Outfit. Počkej, já si chcem pozorat, kde mám... To máš v tom storu, podle mě, jakože... Je store. Zapni a teď tam musíš držet options. Jaj. A však to je on. Aha, to je Scent Outfit. To je Scent Outfit. Aha, wow. Brutal, ne? To je jakože Prince of Persia Outfit, hej, hento. Brátu.
A proč jsem si objednal tuhle verzi? Aj mečík mám. No tak to... Trátu. Lightsaber. Sandsaber. Kaž, daj mi Sand of Time, bliku. No to si dej pro efekt. Kamo, tak... Mi to bude blikať v ruke. Ježiš! Čo? Prečo? Prečo? No máš trinkets, no. Prostě přidali tam další... Outfitosy. A proč to je rozdíl mezi outfit a kostým? Kostým je prostě to, co máš equipný? To bude cesto, jakoby, že hodíš to na svůj gear, veš? Jo. A outfit je prostě gear? Jo. A to je jakoby skin na gear. Jo, okej. A die? Můžeš si koupit jakože... No máš už barvu tuto, to je defa. Nice. To je achievement, kokot. Proč to je furt jako nový? Proč to už bylo po třetí? Dej si tuhle výku, chce to vidět ve fajtu, jak to sparklí. Kurva, proč to blíká, veď to nehajte, iba tak pekné, nech to tam je. No ne, asi, to vůbec nemusí mít ty particles. Strašně má to sere. Jak je to robené, víš, že... Aha, sparklí to, daj si to sparklíš. A přitom ten item má... There it is, as cruel and unforgiving as I remember. You were once imprisoned here. To sparkuje v tom. Oh no, I have never been inside. In fact, I have never stood closer than this very place. It was from here that I would fly my kite high over these prison walls. It had a unique pattern, you see. One I stitched together with my father when I was just a boy. V Deluxu je Prince of Persia look. Ale my to chápeme, že je to tak vypadá. No ale my jsme ho ukazovali právě. To píše Tomáš. So that a? You would see it and know that Deluxe je Prince of Persia. No, my jsme ho teďka měli právě na sobě a to je jenom, že má vršek na hej a má spodek a prostě kalhoty jenom. And I am sorry for yours. I am not. Such pains forge our path. Remind us of who we are. Who we can be. Takhle by mohli z toho Ubisoftu sednout si a my bychom jim takhle napsali tu hru na papírku, kámo, na toaleťáku a řekli, takhle to udělej. Čauko, Julia. Díky, Adam, díky za ty pejzen. Čauky, ahoj. Where did you get that? Beshi, he told me these tokens command a high value among the common folk. Indeed. You could perhaps the guard. Hlavně by pan Hrdina vypadá, jako kdyby ušel z kříža. Vy to nevíte, ale on je Ježíš. Příběh je o té třídenní té době, jak byl právě si myslel, že je mrtvej, tak on byl asasin. Bože. Ne bože, Ježíš. Ty dialogy jsou strašně dle. No oni rozprávají jak kokot básníci všetci. Oni prostě mluví takhle. Víš, že oni prostě bajeku, teda basíme, bude postava. Jo, jinak to je pravda, kámo. Jsme ho najviac podcenili. Já si nemůžem dát nic jiné, hej? Ne. No můžeš, jenom to kostuje 2 skill points. Tak si počkej, co byl breakfall? Uzdidor posílala 50 korun českých. Čau, Adam. Basím autokmily perform... jo. OK. Jo. Dál, co tam je dál? Ještě taky hnusný je ten roll, pozri. Počkej, pozeraj, on iba poríti sa sklzne, čum? On iba... Co tam sú dal za perky? Chain Assassin, nice. Jo, to je ono, to že? To môžeš kúpiť. To je toto. Jaj, ne, to je dobré ešte, to sa mi ľubí. Dal? Airstrike, kdyby udial. Vieš, že by... Okej, neviem proč bys tohle dělal, ale... Možno keď padáš na jedného a hodíš nož do druhého. To tam mohli, mohli ukázat, no. Takhle doslova děláš jenom ale tři. Že airstrike a že by došel vrtulník. No, napalm. Counter, no to je proti to je červenýmu, sexy. Okay. To je sexy. Focus boost? No, to, že když zabiješ, tak to přidá si víc. Uh-huh. Focus capacity, jo, to je viac to jsou ty. Jo. Za to robíš ty spely asi. No toto jsou na inventár věci. Engineer. Mhm, rozumiem. Vták 2. Jo, lepšie označuje. Oh. Lepší sense. Emergency aim. Aha, že ti to snapne aim na typka, čo ťa odhalil. No dobre, no tak zeďte mi kokot, no čo vám mám povedať k tomu do piče. Ja to iba zere hrať! Dyk!
Skill tree, že třeba 4 z 10. Go, ty jsi to zapálil, koukni, jak to reagovalo. Jo, fakt? No, aha, já jsem si vnímal tam dole. Píče. Viděl jsi, že to stalo právě? Ale vem si, že by fakt byl třeba skill tree, že úplně na konci a byl by to, že plánovač trasy. A že by to bylo, že bys udělal nějaký, když tam jsou ty schopnosti, že bys udělal, že a teď bys prostě mohl jít a zabít někoho a kdyby tě odhalili, tak se to vrátí, jakože to je tvoje představa, víš co? A to je cool. Že, kamo? Co a já, najměte si mě. To je dost dobrý nápad. Ty kozl zachránil. A kdyby se ti to, že bys měl třeba 10-15 sekund na to, jakože si to, víš, že máš jako, tady nemůžeš. Ne, tu ještě hej. Jo, dobrý. Look for ways to... Aha, prison. Musím infiltrovat. Tak počkej, jak... Oni má torčku s červeným plamenem! Jak to skovat? Oh. Sorry, jak dám vtaka? To mi chceš povedať, že mi to ještě prezradí, kde mám ísť, eh? Proč to nemá větší proximity? Proč to nemá větší... Kde? I don't want you here. Go away. Lol, assassin ma UAV? You shrewd men of business. Care to hear a proposition? So long as it is an attractive one, my friend. What is it? I need to get into the prison. Unnoticed. I thought perhaps you could let me pose as one of your aides. Aides? Possibly. And in exchange... Aha. Token... Čo? Offer token? To je za token? No. Let me think on it. Jaký token? Ještě, že to je v Ubisoft Plus. Šalič posílala 49 Plus? Fakt? Kurva! Ty jsi si to objednal už? Jo! Však to refaní rychlo. Jde to? Jo? Kde jsi to objednal? Na, na PlayStation. Jo, to refaní. Či nepo, je to refaní? Se podíváme, jestli to bude na tom Ubisoft Plus. A ty máš PlayStation Plus? Ubisoft Plus bych mohl koupit za 2 kila a dohrát to, no. Už to nehrál. No, tak je to aj na PS Plus tým pádom, oni to mergili. Aha. No. Aha, to je favor token, som našel. Jak favor token? Proste peniaze! Favor token. To už je úplne vysvetlené pre jebnutých. Diktat je token, ktorý robí favors. Ne, že peniaze. Čo je pozitívne na tejto hre? No, máš Hidden Blade. Lord, a je to víc na to zaměřený. No, care to hear a proposition? Ne, dobrý, kamo, koupím si to. So long as it is an attractive one, my friend. Nestalo to 2200, takže... I need to get into the prison. Ubisoft Plus na PS-ku nie je, veď ja ho tam mám. I thought perhaps you could let me na one of Xboxe your je EA, nie? Mm-hmm. Possibly. And in exchange... Som tak hral teraz ten Freedom Cry. This token... Do you recognize it? Well, well. An attractive proposition indeed. Stay close to me and follow my lead. Z toho, z Johna Wicka, podle mě. Jo. Čekaj, Kerry. Kirsten. Aha, tam mám sushimi box. To mi došla kolektorka. Aha, okej, okej. Čiže iba selekcia hier z Ubi Plus je tam, okej. Make way! Guards, if you would please, displace yourselves! Yes. Please, give way! Dagger, jak mi tam... Hadari! Prostě party klehá. Mě sere, že ty máš víc možností, jak se dostat do vězení, ale každou tu možnost ti to naservíruje předdržku. Ty nemáš tady vůbec šanci kreativně přemýšlet nad ničím. My thanks, Sadiki. Máš, ale proč bys to robil? Veš. Prostě na čo, keď ti to dáme rovno hotový, vybavený gameplay? To ma bavilo na starých hitmenoch, veš. Yes. Že máš target a jak sa dá, choď. Přesně. Veš. Assassin by měl být víc hitman. True, inač. V
Community to bolo fajn, tie Black Box misie. Aj keď tam ti to tiež občas ukázalo, presne čo máš spraviť. Ale ne až tak agresívne. Ale zase, keď je někdo casual hráč, tak z této hry bude rád. Tak, jo, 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 to je, nebo když nikdo nehrál Assassiny, tak podle mě to bude bavit. Pokud si tu šablonu, pokud tu šablonu nemáš doslova britou v hlavě už. Ale ty trinkety, to jsou jaké kurvy. Co to kurva, kdo by si to na seba kedy dal v životě? A mohli mu dať hocičo iné. Prostě prečo... Prečo by si toto vešal na seba, kokot? To je jenom naštěstí pre-order. No ne, ale tak vidíš, že těch talismanů můžeš sbírat no, viacej. Tak tam bude asi něco, nevím, třeba swag z dávných dob. Paris, perfect Paris slow down time for 3 seconds. Výborný. Cože? To fakt zpomaluje čas? Jo. Yeah. Killing an enemy while time has slowed down regenerates 20% HP. Takže to nejsou jenom skiny v předobjednávce, to jsou vyloženě ability na zbraně. Pay to win, čau. A má tam talisman něco? No. To už by jsem byl fakt nasraný, keby, hej, ale dobré, dám to do piče. Myslím, že ten talisman by byl, že když zmáčkneš levou a pravou páčku, tak zpomalíš čas na půl hodiny. Ale vyhráš hru. Třeba Baldur's Gate, tam máš kámo 200 milionů způsobů, jak ty to můžeš udělat. Ale jako jo, no, je to hra do Ubisoft Plus doslova. Mm-hmm. Víš, jako takhle to vnímám, že prostě, jo, to, je že to není hra, kterou bych si koupil, ale hra z nějakého subscriptionu, říkám, není to hra, kterou bych si koupil a dostal jsem si to koupil, že jo, ale... Nebuďte jako Adam. Přesně. Jestli jste v tom Ubisoft Plus, tak si to zahrajte v tom Ubisoft Plus. To asi není hra, který se budete vracet. A možná jo. Nemám double assassination, že? Proč odstranili věc jako double... Proč odstranili double assassination? Už jak dlouho stanutej. Nechám stanutej. Prostě udělejte, dejte někomu zas dva Iron Blady. Teď když Ezio udělal tohle, tak to bylo nejlepší. Mal si orgát. A však dojdi se... Bylo. Je, že ma tam naposledy viděl, ty. Tak dojdi sem, otvor dvere, pojď. Víš otvorit dvere? No, pojď, pojď. Proč mi vybral zbraně? Ali has been taken somewhere beneath the prison and likely tortured. I need to hurry. Hoši, nebuďte zo mňa vystrašený, ja tu znikujem. Keep calm. Nejlepší Assassin's Creed za poslední dobu bylo DLC pro Watch Dogs Legion. Kámo, 100%! Já budu giftnem člena, dá se? Kde je? Kdo to napísal? Či ty jsi to někde čítal? Jo, na tady. Jsou to klípy, ne očoty. Já ti dám ti člena, nemám ti jako konkrétně tebe giftnu člena, ale si dropol nejlepší truth bomb, čo tu dneska odzněl. Reálně Watch Dogs... Watch Dogs Legion byl na hovno Watch Dogs, ale... Dobrý Assassin's Creed! Jo, no. Ty, to je tak ťažký gameplay. Ty ma nevidíš? Ne, zastav ho! Not getting through! Au. Tak sa healnem. Mám rád, že si nevidím na zem, jak ležíš. Ty jsi vyknutý, typek. To píče, dodžuje sa krúžkom, ne? Ne. Kostičkou. Pathetic! What? To je strašné, aby tě mohl. Mohla vystoltovat do hoven. Jaj. Však to som ja Roman, ty degeš? Jaj, že to je Roman. Až tak kokot, keď sa voláš, sú to klipinie od šuty? Jak mám vedieť? Roman? Jo. Dik, čavo sa volá, sú to klipy, nie od šoty? Však to som ja, Roman, ty degeš. LOL. Bratu. Jsi až tady. Jo, ne, dobrý, dobrý, to je v té vězení, že vlastně. Toto by se za komunistou nikdy nestalo. Za komunistů by byl jenom jeden Assassin's Creed hra. Iba jedna hra. To by byl Brotherhood a konec. Unity a čau tě. No přesně.
Líbí se, take it or leave it, no presně. Jaj. Unbandor. Proč máš ty trinket dost? Já ne, lebo se to uložilo, veš, předtím jak jsem jich dal dole. Bože, to je moč, moč, vyjebaný moč, čau tě. Tady recenzent ti to celkem chválí, ne, tu hru? Čekujeme, podle mě na payrolle s Ubisoftackom. No tak počkej. Co mi to namierí najprv na jeho base těla? No, to je ono. True hidden one. Počkej, přečetl to stejně. Jo, že zabít 10 gardů bez toho, aby si triggeroval konflikt. A ty doslova směl konflikt teď. Ali has been taken somewhere beyond. Nebo se to vrátilo a nepamatuješ na ten konflikt. Asi je, asi je. To hurry. Já se toho šílim. He's going mad. Pozor, chlapci, pozor, pozor. Proč to stejný? Proč to je 15 let stejný? Tak se zpovídal. Páperíčko Entart Samon posílala 5 eur. Pozdravu. Kurva, doma viděl. Nevadí mi, ak je v hre quest marker. Kto chce, nech ho má. Vadí mi, ak nevíješ progresnúť bez markru, chýba možnosť volby. Čo, prepravím pana... Pozdravím pana Vidiu, nevadí mi, ak je v hre quest market. Marker, kdo chce, nech ho má. Vadí mi, jak nevieš progres bez jakože, markeru. Jakože kompas? Mhm. Já s ním taky souhlasím, ale starý, já si nejde musel mít kompas. Jo no. Boha, no pojď. Do piči, já furt dám krůžok do piči. Jediná hra v galaxii, kde do piči zmenia to na štvorček. Matka, riť. No pojď ďalší. Aj štvorček, kurva! Niek ani nereaguje na to, čo mu robíš. Že? Kukni. Ti lidi. Vieš, dneska, jak už vidíš tie krásne animácie, čo sú medzi sebou prepletené, a potom vidíš toto. Ja neviem, to je tak strašne wasted potential táto hra, to je v piči. To je škoda, strašná škoda. A pritom ono ako v core tej hry není zlišek. Dobre, veď steltovačka, tuto niečo porob, čaute. Je to ovládání přijde hrozně divný. No, nevím, takový, já nevím. Takový, nevím, prostě gum. No, na to míření je nejlepší zážitek. Dobré, dám do piče ten, dám do piče auto jim. To je jakože strašné. Kontrol zeby. Ne, to bude gameplay. Difficulty, guarantee, aim assist, čau. Partial, tohle byl partial, co byl full. Full bude, že nemůžeš odměřit, preč. Big black man chasing you give to člena, no super, díky bratu. To piči. No, hned to je lepší, kámo. Teraz mi povedz, že ma vidí ještě cez tu plachtu. Dobra. Nejsou otočený. Nejsou otočený, ale neviděli. No, tam někdo išel a zrazu nešel, to čo? Akože jak ako? Dick. Kuku. Dobro. Počkej. Tak toto keď mi vyjde Adam, tak pozeraj. Ktorý pojede? Oni nejdou. Tak počkej, nech ma, no poďte. No jeden, poď. Zatiaľ. Klaps, lidi, klaps. Zabij už, ať jsme svobodní. Dušan, chodíš ho zabít, ať jsme volní. Kapeň, prostě pípek, já tam úplně hlavičku a ten druhý typek nič. To má ale i stejnou AI 15 let. No vy to. Já jsem nešel teraz, odišel jsem, že jsem dropol bar a že jsem dal dobré, ale že ten guard si to prostě nevšiml. A prečo nevím ten nožík z něho vytiahnuť? Veď tu je! Tu je! V oku ho má! Kokot! Chápeš? Jedlo, ty brokovnice. To, zober mi to, no, daj mi to, prečo si to nemůžem zobrať, kokot? Ach, bože, bratu. Já mám nervy iba. Nervy mám.
prostě shallow, to nemá žádný nový koncept v ničem, ale... No, načo. Idem a vyhrávám. Aha, jiná animace. No, dobrý pokec, bratu. Who did this to you? The... Jak čakal, kým to granti. With another... Beneath us. Ty zvuky nemůžou jít na lejry. He may be speaking of Ali. I pray I am not too late. To prostě fakt 15 let starý game design. Jo. Vidí se na Ghost of Tsushima, to je dobrý asasinský. Jo. Ten open world byl sice prostě takový open world, ale kombat... Kombat byl skvělý. Vizuál. Kam si odletěl? Bratu! Bratu, kde jsi šel? Bacha. Jo, skoro ma viděli dnes. Ty ma vidíš? Brutálne. Piče, zase štvorček, kokot! No pojď. Sorry. No pojď. On Elden Ring. Už to dohrajme. Já běžím tam. No je celá bráze. Pojď blíže na mikrak. Já to nemůžu dát senu. A ty to není senu. No to je Enkidu. Ach jaj. Čo, teď jde trailer. Pičo, ještě jednou tu najdu zavřený dveře. Jo. To oni mají prostě, oni zjistili, že můžou ten gameplay udělat na zamčených dveřích. Jak natěhnout? Jsi dal všetko naraz! Ten podcast Bennett Foddy je lepší asasin? Bennett Foddy? Kde je Bennett Foddy? No. Tak jak jsi slidol to, jak jsi zrobil? Kuzlo. Jsi držal ony? Crouch, keď jsi sprintil? Jo, ne, jako zmáčkneš prostě. Epic posílala 2 eura. Ten pocit keď Bennett Foddy je lepší SN. Yeah, getting over it, aha. To je lepší Assassin's Creed, protože to zabilo viac ľudí, jak táto hra. Táto hra zabila iba víziu developerov, čo sme mali predtým. Práty nie, takto? On sa kúka. You there, halt! To schválne. Hej! A ten typek vzadu. Nejlepší gardové, o. Oh. Hej! A nič. Nič. Oh, kdy jsi mě všimne, o. Oh. Může se ho dotknout? Pomalu. Hlavu jeho prdeli. A on nič. Okay. O, oh, tohle je. O, oh, John, jsi tě všiml, bratu. To je normálně lúto. To je normálně lúto. A dívej se, a teď, o, takhle. A já si myslím, že tu splinu na tom, na tý lavi. Kamo, na této hře je jediná věc impresiv, a to je, že bude na iPhony. Prostě toto celé bude na iPhone. To je ono. To je hustý. Jsem zvědavý, jak bude hořet ten iPhone. Jo, už jak, jak dlouho vydrží baterka. Ježi, tady jsme už byli. Teraz to tu vonku vyzeralo veľmi pekne. To sa tak nezostavilo. Jak si vošiel na to svetlo, tak to vyzeralo veľmi pekne. Kde ideš? Ja sa snažím nájsť ako cestu, víš co? No, ja musím ísť... Tu na strechu na zemi. Tak tam má furt ten nožik v oku typek a nemôžeš to zobrať. To je brutálne. Nemôžu použiť senu, píčo... Tu horeho, jo, tady. Tu furt granti ten jeden typek, ne? Počkej, co to bylo? To je tier torch. Jo! Nejde, můžu se vrátit potom tam do lava. Tady, tady? Ne, ještě do lava. Tady? Dva koně v kruhu. Já tu už boli. No. Dneska nemůžeš víc hore? Tak potom chod tam do lava. Chápeš, já chodím do kolečka. Možno proto je to taky trash, aby to bylo hratelné na iPhone. Tak ukáž, kde je guard s kľúčom. Ale tady mi nikoho neukazuje, tady není pod tebou, guard. Pod tebou? Pod tebou? Dole? Ne? Uf.
Kámo, to je pičovina, lebo na iPhone máš aj dobré hry. No, jasné, tady. Blend in. Tak. O, oh, past time, budu tu prostě dva roky. Kým vedou mě typy zkoušaný. A já už asi nemůžu. Mám to dohrát. Tam, kde jsi byl. Já vím, já se snažím najít. Kdo z vás má klíče? Přizejte se! Co je tohle? Flamingo feather. K čemu mi je flamingo feather? No dobré, zkusíme to dohrat teda čet. Prostě oni urobili ještě aj koridoring nudný jak blázo. Čo väčšinou na koridorových gameplayoch sa vyšantia tí developeri. Kámo, ešte že sem môžem ísť? Čo? To je next gen. Nie, normálne doplaču. Normálne doplaču. Bars! Tak nič, idem sem. Mám pocit, jako kdyby mi to dávalo damage, ta hra. To jsi bol? Jo, pětkrát. Jo, tu jsem přišel tady vlastně. Tak on jaj, tak počkej, tak to je. Find and liberate Ali. Podle mě ten Ali se sám zabije, kým já dojdem. No počkej. Teď, odejdi trochu. Jo, nice. Jo, jsi někde jinde. Ah, makes sense. Ano, ano, ano. Běž. Nejsem tu. You. Stay there. Nejsem tu. Bratu, ne. Já tu nejsem. On si má všimol aj cestu, bratu. To je nejsem. Když máš Eagle Vision, tak můžeš vidět. Come on. You. A on má look a... Kámo, že to se takto prefajtím cez celou hru. Kokot, vy jste dva nějaký špekulanti. Insufferable talk. Furt to urobím zle. Dobre, no tak jak povíš teda. Jsi pochybil to. Pochybol jsem. Počkej, kam mám ísť? No, tak třeba doma, jako mě to bude bavit. Keď se do toho imerzníš trochu, že jo, je to mrtká, prežijem to. Je to zase to samý hovno, co hraje už 15 let. Ale dobré, aspoň nikdy nezostárnem. Starček! Help, nemáš žabka. Na čo? Jak to zožerem random guláš? Proč? Když je to 15-hodinová hra, tak guláš se nažere, vyhýluje. Proč, když je to 15-hodinová hra? Proč v tom kombatu, když je biješ, tak tam to nereagují? Doslova AC dvoj... No, no, dobře, okej, okay, Assassin's Creed dvojce, oni takhle stojí a čekají to kolečku. Ty jsteš to kolečku prostřed a oni. Počkej, tady to zkusím jistit. A pak nabíhaj, víš co? Jo, po jednom, no. Hej no, to jako, ale tak na tu dobu, je, na že... Na tu dobu. Dneska, keď už vidíš tie všelijaké fighting gameplay, tak si taký, že už by tam mohlo byť niečo nové. Môži povedať, trénujte. Ja iba kamoša vám zapichnem a idem na piče. Jo, nech jem na kamo, im... Mám si jak po 15 hodinách dosť stílej. Ha! Nie! Nie! To nevolaj. Oni si to nevšimli, že? Jaj, tu si. Čau. Štvorček! Všimám, všimám. Že to v kunde. Prečo? Nevím, jestli se mi ten kombat líbí nebo ne. No pojď, pojď na ten zvonček, to je ono, brato, ty jsi není zaměstnaný z měsíce. Ty
Já bych se moje neházit, ale je to moc kokot na to. We will find you, koukej na tebe. No pojďte chlapci, pojďte, pojďte. Kolko by to mělo mít hodin? Něco kolem 20. Příliš moc. Bratu, ale já jsem meter od teba a ty tasíš luk! Ty jeblí! Ty čo si Connor? Do píče, ani ten to nerobil. Tráv ma, lol. No, ten to aspoň zahodil ten luk, keď už. No pojď, no daj mi čapak. Ale neklipol do zeme. Ber každý vín, čo... To je bonus, to je dobré. Každý vín, čo môžeš, zober proste. Áno, áno. Tam ten typek zadu, čo? Ďalší zamestnanec mesiaca. Tu sa kričí, bojuje, horí to tu. Já mám pocit, že v Assassin's Creed 2, jakmile ti odhalil jeden, tak už věděli všichni, že to je. A ty nechci kecat, mám to tak jako, to prostě pamatuju. Jo, může být. Vím, že v Unity to už nebylo, že jo, tam keď jo. Si stretol už úplně jiných gardov, tak mali piči, kým neviděli zbytok gardov, jak tě chaseuje. Přesně, ale jakmile, jo, ve dvojce, jakmile se spustil, jako, že to by věděli, nevěděli. Celé město, no. Kde mám ísť? Do piče! Dobre, idem sem. Zamknuté. Kamo, jak oni fungujú? Jak oni fungujú, když majú všechny dveře zavřené? Jakože... Každý má kľúč, ale iba od jedného to vieš lutnúť. Vieš, tam je ten problém. Čekaj, tu to nebude ďura nejaká. Teraz, kto je Gar? Aha, to je Gar. Tu som ináč. Bratu. Bratu, ja som tu. Bro. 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 A von. Že čo? On iba, jak ako. A ti lidi. Hej, to je respekt. Hej. Si zvedavý? No pojď. Mám si, že on si neřekl. To byli ty lidi, proč pískají? Jo, ináč true. Proč by někdo z vás pískal, je by vám? No, aspoň tej animácii, toto bolo pekné, toto sa mi páčilo. Je to určite lepšie, ako Valhalla. No, to áno, to hej. Bolo to tak, že ako náhle si sa odal, tak išli po tebe všetci. Jo, jo, v dvojke určite áno. Jo, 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 presne. Mali vysielačky už vtedy. Tu proste ani ne... Počkej, nebyl... Čo? Nebyl Ali ten rozbitý, ktorýho sme našli? Nemáme ho zvednout a odtáhnout pryč? To mi hovoríš teda, ne? Já nevím. Teba to tu baví, hej, bratu? Dobre, no. No tak... Kámo, čo tu mám... Ja neviem, Adam. Ja mám fakt depresiu z tejto hry, však tak... Kde tam bolu? Tam som odtiaľ som prišiel. Jo? Ja mám sen na to. Ja už to musím aspoň túto jednu misiu dohrať. Trvá mi to už 3 hodiny. Prosím. Tady tu nic není, ty tady nemáš ani kam jít. No, musíš najít nějaký klíče. Ale ve tu mi neukazuje ani ty NPCčka s klíčami. Počkej, tam jsou nějaký další. Počkej, tam jsme nikdy nebyli. Tady dole, tady jsme nikdy nebyli. Jo, možno proto. Že to... Pod zemou ještě jsou ľudia. Kokot! Tam jsou ty schody, vidíš je napravo? Teď ukazuje schody. Ale to je vonku z mapy. To je jakože jiný entrance. Počkaj ma, ja mám normálne chuť rozkúsať ovládač, tak toto je piči. No, tu... Tady sú dvere. Ale to už sme boli. Fakt? No tady to sme prišli dnu. Ja idem naspäť teraz, backtrackujem. Čau, kojaku. Ale je v podzemí uviazaný na stoličke? No však ja sa snažím... Kde som? Toto je ten, čo ma sem dostal, že? Hoši, tu som. Tu piče, to som asi posral.
Pojďte po mně, no to pojďte. To ma fakt jakože ztratili, mi chceš povedat, ne? Zabij ma, prosím, no, tam ma ztratil, hej, mi chceš povedat. To jak víš, že jsem tu? Ježiš, tam je ten velký. Možná konečně zomrem. No pojďte chlapci, nech to je těžké, pojďte. No. Výborně, jeden. O, on vydrží viac, pozor. Jo, to nebol tam vôbec... Hapka, hapka si nej. Tam vôbec nebol zvuk impactu, že? No poď, starý. Si čím chceš ďať? To dráži ty ty? Dozad. Jo, dozad mu musíš dovať. Hm, vôbec ma nekornerol. The Golden Ring, dva? Nebo je tu zase nějaký firebug? Že keď někoho zapališ, tak to je pro něho úplně ultimátna smrť? Na to, že měl před hodinou problém se zabíjením lidí, dobré. Nice, už jsme se dostali. Oh, ne, to tady to jsme přišli. Já jsem doufal. A ty to nešli po mně, to je to. Odkud mám nožík? Jsem došel jak Big Boss. Já tu vyvraždím celé před tím, jak... Mám bojovat Miráž, či ne? Však jako, daj si Ubisoft pas. Dobre, to bylo cool. No ale, kde je? Já mám jít zase von? Odejdi, ser na to. Nehali ho. Chat, kde je... Dobre, okej, chat. Potrebujem vás, vy ste určite snajpili iných streamerov. Kde sú tu schody do podzemia? Ja to potrebujem vedieť, mňa už toto... Ne, ich sa to už kúkali u niekoho. Však starý to hral, ale on to vzdal. Vychází to zítra. Jo, ale tak už to hrajú streamery, chápeš? No, okej. To sme boli, Adam. A to sú neotevřené dveře. Ale to oni sa zavrú same po chvíli. Ne, ne, proč sa zvezne, zavírej sami! Jo, ináč to je pravda. Ty takhle si můžeš tady sila, aspoň kde jsi byl, takhle to působí jak hlubíště. Schody jsou v délce. Jistě, někde jinde to není chyba. Chod na nadvory a vojdi do dveří, kde je taká žlutá markíza. Najoj. Markíza. No som na nadvory. Žltá markíza, no toto je ono. A tu už som bol. Tu môžem ísť sem, tu nek je ten dobitý Jožo. Tu ho dobili, jak psa. Sa mi ľúbi, ak je to tu celé vyvraždené a možno tu iba tak be. Není to v nejakých tady tých dveřích? Ty akože musím všetky dvere pozrieť, hej? Tu někde byl ten dobitý... Já jsem došel z druhé strany. Jsi z toho dělal špatně, jsi z toho motá hlava už z toho koridoru tady. Ale bych chtěl vidět, jak to najdeš, ať vím potom... Jo, jo, aby si ty nemusel no, potom. No, no. Ale podle mě tu jdeme správně, hej, lebo toto vysloveně nám tu povedal čávo, že něco, dobré infoška, tuto můžeme, toto dojdeš. Tunak je to strašně moc, co jsme nepozreli, podle mě. Toto je zamknuté. Všetko to je zamknuté. Počkej. Čo? Všetko to je zamknuté. Čiže podľa mňa jedine môžeme ísť sem. Počkej, Eagle Vision, tam je nikto dole. Ja to vidím, však tam nejak sa... No ale nemá kľúč. Nikto nemá kľúč. Do matky piči. No nič, tak jem sem. On je tu sám, predpokladám, no samozrejme. Ja sa ukončím! Flatlinem sa. Flatlinu sa, odhlásim sa. Safty posiela CZK 50. Už stop něco jiného, běžte dělat, toto je ztráta života. Je, no bratu. Pritom mě to tak mrzí, lebo ja som fakt mal nádej v túto hru. Ja taky, my to máme vždycky. A tam mi vždy napíše, hej, toto už bude dobré. Ty mi to píšeš vždy! Vždycky říkám, já tomu teď věřím a to už je kamo odbalhali. A já ti vždycky dám protiargumenty. Ne. Já říkal,
se vždycky oba shodneme, že úplně uvidíme. Jo. A pak si řekneme, jo, uvidíme. A pak to bude Vimba, a pak ne. Je to Ubisoft furt, bohužel. Oni by potřebovali vyhodit vedení, akorát je problém, že Ubisoft vlastně a cítí dva bráchova. Tam to vlastně ten starý čáva, čo vůbec no. není no, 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 gamer. No, zároveň největší shareholder a on to prostě... Výborně. Slow death it is. The only thing killing me is your stench. No je prostě zády. Som mu podrezal riť a on zomrel. Brutálne. Dobrý, aspoň to je, ale... And you are? Basim, friend to Noor. Let us save the details for another time. We need to get you out of here. Slow yourself, ya Azizi. We cannot leave, not yet. I need to get into the guards' quarters. What for? It is Al-Ghul you are after, is it not? The guards of this prison serve him. They take shifts escorting groups of prisoners to dig sites under the cover of night. If we can find their orders, we may know where Al-Ghul is going next. Is that reason enough? Stay close to me, stay low, and do not Oh, come, Basim, I know how to defend myself. Really? What with? Let's try not to get in each other's way. Tak, dámy a pánové. Pojďme už do piče odtiaľto. No toto uzavereme, tuto kapitolu a jdeme do piče. How did you make it down here? Easy. Oh, zrazu viem o tom. I know your kind like to frolic in the dark, but even the world's greatest thief. Ten mluví sám pro sebe. Ali, one day I will tell you all about my past. Then you will understand. Yo, Laura, whoa. No, ani nejde ten typek, že? Nejedno. Až to stěhne, musím s ním chodit. Počkej, find the guard spot. Jo, dobrý. Oni ma mali asi všetci naháňať, ale ja už som ich zabil. Vieš? Kad ste nenajednú. Hej! Break it down! Ali! I heard you! Já to budu hrát takto celý čas. A to je hra na takový hra. To takhle sedíš a děláš. To ani jednou neuděláš tohle. Ne. Kámo, jak je to hra ještě v kontrastě s tím Spider-Manem, že to je v píči. I will slow the guards. Now go. No po, joj, chlapci, nevím, co budem robit. Je to dobré, štvorček, kokot už. Ten kde běhá? Sem pojď! Uhní. Já vím, já se snažím. Kokot! Já už asi chcem aj. Pojďte vy kurvy. Já mám iba escape nuť, no tak čaute. A oni nič. Jdu vůbec za mnou. A dobré, jdu. Super. Gratulujem, až idem. Dobrám. Tohle, kámo, tohle je perfektní end screen. Co to bylo Assassin's Creed, Mirage. Počkajme si další 3 roky na další superhero. Čau, tě. Ne, Jade z toho Japonska má být příští rok. A to je na mobily, ne? Ne, to Jade je z Číny, to má být na mobily a to má být taky příští rok, ale to Codename Red. Aha. To má být prej už jiné.